Děkuji mnohokrát. Tak jo, pojďme na to. Já bych na úvod, ještě než to tady tohle dáme, na úvod bych chtěl opravdu moc poděkovat organizátorům, zejména bratru Padému, za to, že mě přehodil tu přednášku z dopoledne až sem na odpoledne, protože jsem to nějak špatně vypočítal, že jsem cítil potřebu jet do Brna volit, kde mám trvalé bydliště, tak jsem to ještě takhle obrátil a moc děkuji také bratru Šípkovi za to, že byl tak flexibilní a přehodili jsme si přednášky. Jak říkal velký čaroděj Gandalf, there is always hope. Tak doufejme, že druhé kolo ještě dopadne tak nějak dobře. Tak pojďme na to. Téma té dnešní přednášky, nebo celá ta dnešní přednáška bude dosti děsivá, protože 95% bude čistá biologie z toho důvodu, že jsem si uvědomil při přípravě na tuhle přednášku, kterou jsem neprozřetelně slíbil, že už jsem tady o scoutingu a ochraně přírody mluvil, tuším, že už asi třikrát a už jsem vystřílel v podstatě úplně všechno, co vím o scoutingu a ochraně přírody. A strašně nerad bych se nějak opakoval, takže tu dnešní přednášku na jedné straně považuji za velmi důležitou, protože to jsou docela nové věci, řekněme věci, které jsou ve světě biologie známé, řekněme rok, dva. A na straně druhé je možná důležitá v tom, že i pro nás, kteří jsme jaksi nějak intimně spojeni s přírodou, což scouting vždycky byl a doufejme, že bude, tak je to jeden docela zajímavý argument nebo jeden docela zajímavý důvod pro to, proč si přírody považovat. Důvod, který vlastně skoro nikdy v těch diskuzích minulých desítek let nezazněl, důvod, který, což je velmi zajímavé, zvedli samotní biologové a kteří v tuto chvíli začínají rozpracovávat filozofové a možná stojí za to, jak si nakouknout trošičku pod pokličku té moderní biologie a podívat se, o čem v současné době přemýšlí. Omlouvám se za to, že těch 95% té přednášky bude čirá biologie, snad těch posledních 4 nebo 5 slajdů nám to celé vysvětlí a dá tomu všemu smysl. Tak jo, pojďme na to. Otázka, kterou kladu občas svým medikům, je otázka tady tohoto chlapíka, Louise Wolporta, který říká, tak zkusme si teďka představit, že mám oplozený vajíčko nějakého druhu. To může být pták, krokodýl, dinosaurus, křeček, cokoliv. A teďka si představme, že už jsme tak dobří, že znám v podstatě polohu všech atomů v tom vajíčku. Vím, samozřejmě znám sekvenci DNA, to je jasný. Vím úplně přesně, kde jsou tam rozestaveny všechny hormony. Celá mRNA, všechny proteiny, enzymy, vitamíny a podobně. Teďka takhle držím to vajíčko v ruce. Jsem schopen, kdybych dokázal všechny informace nasypat do počítače, byl bych schopen zjistit, co se mě z toho krupice vlastně narodí? A typická odpověď našich mediků a typická odpověď biologů je, no v zásadě ano. No tak když mám slepičí vajíčko, tak se mi z toho narodí slepice. Když má vajíčko čolka, no tak z toho bude čolek. Žaby, bude z toho žaba a podobně. Takže intuitivní odpověď a jistě, že správná odpověď je ano. Ale jak uvidíme v průběhu této přednášky, tak se nám věci, jak to tak chodí v biologii, začnou komplikovat. Tak, Richard Levantine, docela zajímavý evoluční biolog, řekněme 70. 80. let, tak říká, musíme si dávat obrovský pozor v angličtině na to slovo development, vývoj, protože my si představujeme vývoj od té první oplozené buňky, které z nějakých důvodů říkáme zygota, až po třeba toho novorozence nebo toho dospělého králíka. My si to v podstatě představujeme jako situaci, kdy strkám fotografický papír do vývojky, který už jsem předtím nasvítil, a ta vývojka prostě jenom způsobí, že ta fotka z dovolené najednou začne být viditelná. Jakoby ta DNA si stačí sama a jakoby vlastně to oplozené vajíčko či to embryo vlastně tahalo, třeba když to bude savec, jenom z té dělohy kyslík, glukózu a podobně a v podstatě samo už si svištělo svým směrem až do narození. Opakuji, ono to tak samozřejmě je. Z lidské zygoty se narodí človíček, z králíčí zygoty se narodí králík a podobně. Spousta těch procesů je v tom embryonálním vývoji naprosto pevně zadrátována. Jo, to dneska velmi dobře víme, že
To je v podstatě ta sekvence dominových kostek. Protein, který vznikne, tak spustí kaskádu dalších proteinů a tak dále. Tyto proces velmi složitě sviští až do toho porodu toho mladého králíka třeba. Jenomže ukazuje se, že ono to není tak úplně. Že ono to není tak úplně a právě o tom ne tak úplně bych chtěl mluvit. Tak, nyní si zkusíme zopakovat několik základních písmen darwinistické abecedy, která říká, že v zásadě prostředí funguje jako, řekněme, selekční faktor. Dejme tomu, že jsem teďka ten králík a mám tady před sebou 10 svých mláďat. Jedno mládě bude mít hustou srst, druhé bude mít ostré oči, třetí bude mít bystrý sluch, čtvrté bude mít rychlé nohy. A vlastně ty mláďata se mi tak si nějak jako náhodně narodily. Darwinismus operuje s tím pojmem mutace a tak dále. Ano, ty naše děti se od nás slyší, to víme všichni, kdo nějaké děti máme. To moje dítě prostě není moje kopie, ono že má taky 50% genů z té maminky. Můžou tam být nějaké nové mutace, bla, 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 bla. A teďka to prostředí vlastně jenom vyselektuje ty nejlepší, respektive škrtne ty špatný. To znamená, pokud se tady vyskytne třeba jestřáb, liška, zima, nebo hlad, tak to prostředí škrtne ty, co mají nedost hustou srst, škrtne ty, co mají nedost bystré oči, anebo škrtne ty, kteří nemají dost rychlé nohy, protože ta liška chytí a tím je vyřadí z dalšího rozmnožovacího procesu. Takže to prostředí v podstatě funguje jenom jako filtr, jo, kterým já vlastně procedím ty svoje mláďata. Organismus nabízí, příroda vybírá. Jo, příroda vybírá. Takže toto je klasická představa přírody v darwinistickém pojetí, že mám mláďata, které jsou náhodně různá a teďka to prostředí si vybere ty nejlepší. Aniž bych tím chtěl ztrácet čas, tak pár takových jako banálních příkladů. Tohle je dneska taková jako kanonická práce manželů Grantových na Galapágách. Tam pracují s těmi galapážskými, tedy řekněme strnady, rodu Geospiza. Tam dochází k dosti brutálním záležitostem, protože když je suchý rok, tak asi 80% tady těchto ptáčků jde z kola ven, protože prostě nemají co žrat, protože není potrava. Přežijí jenom ti, kteří mají tak silný zobák, že jsou schopni rozlouskat i ta tvrdá semena, která v lepších letech nechávají bez povšimnutí. Když ty semena rozlousknou, tak teda nějak jako těch 20% ptáků přežije, následně se rozmnoží. A Grantovi vymysleli tady tenhle banální graf, ve kterém dosti přesvědčivě ukázali, že v případě, že jsou ty suché roky, tak najednou se zvyšuje síla zobáků těch přeživších ptáčků, těch strnadů či pěnkav, nebo jakým budeme říkat, rodu Geospiza. A že tedy ten organismus poměrně pružně a poměrně rychle reaguje na změněné prostředí. Proč ty ptáci nemají ty silné zobáky pořád? No to je jasný, protože třeba do toho musí dávat spoustu energie, kterou by normálně mohli dát třeba do rozmnožování a tak dále. Takže toto je takový klasický darwinismus. Prostředí tedy netvoří ty silné zobáky, prostředí vlastně jenom vybírá ty ptáčky, ty mláďata, kteří shodou okolností, náhodou nějakou mutací mají ty zobáky silnější, což by se třeba za jiného rozestavení pěšců na šachovnici mohlo ukázat jako nevýhoda. Zrovna když je ten suchý rok, tak se ukazuje, že je to docela výhoda. Toto je klasika od našich zemědělců. Tady se díváme, jak prostě vzniká nějaká rezistence. Na té horní řadě tím stínem to můžu ukázat. Jo? Máme nějakého brouka, kdy nám tady malíř, nebo možná je to ploštice, kdo ví, co to je, dosti schematicky namaloval jeden jediný chromozom a tady vidíte, že je to zrovna červený, je tam zhodou okolností nějaká mutace, která tomu zvířátku v podstatě na nic není a dokonce může být pro něho někdy třeba i taková nějako zátěžová nebo škodlivá a podobně. Zhodou okolností je to mutace, která ale mu umožní přežít, pokud to pole pošplícháme nějakým syrajtem, nějakým insekticidem a pak najednou se ukáže, že ta mutace vlastně byla velmi výhodná. Všichni umřou, kromě tady tohoto přeživšího a ten, protože má najednou vlastně celý pole pro sebe, tak se prudce namnoží. No a ono to netrvá tak dlouho a za pár týdnů máme to pole znovu zasypané stejným druhem toho škůdce, akorát tedy pouze ten škůdce už je ve 100% případů citlivý na ten náš insekticid, takže musíme vymyslet něco nového. Jako úplně stejně to funguje, když bojujeme proti bakteriím.
dostáváme u pana doktora antibiotika nebo u paní doktorky, my ty antibiotika začneme brát, pokud ty antibiotika se takzvaně jako chytnou, trefí se ten doktor, tak se nám po 2-3 dávkách udělá lépe a protože ty antibiotika musíme brát třeba jednou za 6 hodin, musíme třeba kvůli tomu vstávat v noci a taky protože je to na předpis a protože jsme moudří, tak už ty antibiotika nedobíráme takzvaně, schováme si je do šuplíčku pro případ nějaké další nemoci, abychom se nemuseli obtěžovat, čímž v sobě začneme zvolna pěstovat odolný kmen, který potom třeba v tramvaji nebo v metru předáme spoluobčanům. Celou situaci komplikují země, jako je třeba Řecko nebo Španělsko, kde v podstatě si ty antibiotika můžeme koupit někde v trafice, což jsou v podstatě ostrovy v Evropě, kde si pěstujeme dosti odolné bakterie. Dosti odolné bakterie, které jsou rezistentní vůči kdečemu. To je přírodní výběr, prostě klasicky v praxi. To je třeba taky ten důvod, proč když došlo ke kolonizaci nového světa, tak ti indiáni začali mřít na kdekteré nemoci. To dneska je dosti pravděpodobná hypotéza, že to je proto, že u nás tady od nepaměti bylo pastevectví a co jsme od těch velkých zvířat mohli chytnout, tak jsme od nich prostě chytli. To znamená, ta naše populace je docela dobře imunizovaná tím, že jsme pořád žili s těmi pastevními zvířaty, což ti indiáni nedělali a z toho důvodu taky oni začali okamžitě umírat, jak to známe z těch indiánek, na ty nemoci. Ta populace dneska je pořád ještě hodně panenská, třeba ti Janomamo v amazonské džungli a tak i na ně ještě funguje ten klasický Flemingův penicilín, který třeba už na tu naši populaci absolutně nefunguje, protože ty bakterie všechny se už umí bránit. Takže to je přírodní výběr v praxi. Tady se díváme na obrázek, který možná není tak úplně vidět. Pokud ale bychom tam viděli na tom obrázku jenom nějaké listy nebo větvičky, tak to je v podstatě to, co bychom měli vidět, protože to je pár obrázků náhodně sezbíraných kudlanek rodu Mantodea je ten řád, což je docela zajímavý řád, který má asi 700 druhů. U nás je tady ta slavná kudlanka nábožná a teďka i pakudlanka jižní se k nám dostává. Tady třeba vidíme zvířátko, které opravdu vypadá jako uschlý list, včetně té žilnatiny. Nahoře vidíme taky zvířátko, který vypadá jak nějaký třeba zase růžový list, vlevo nahoře zelený list. Tady vidíme taky, která připomíná snad nějaký květ nebo kdo ví co, bla, bla, bla. Ta darwinistická nebo darwinistický komentář k tomuto obrázku by byl takový, že jsou prostě kudlanky, které můžou vypadat různým způsobem. Ty, které dobře splynou s prostředím, tak uniknou pozornosti predátora, nejsou sežrány a mohou se tady dále rozmnožovat. A za mnoho a mnoho populací nám tady vzniknou kudlanky, které jsou dokonale maskovány. Opět tady vidíme tu základní myšlenku, prostředí ty změny absolutně netvoří, prostředí je prostě vybírá. Ten selekční tlak, který můžou být nějací hmyzožravci, kdo ví, jestli to jsou nějací drobní savci, ptáci, nebo kdo ví kdo. Toto je úplně klasický obrázek z... který se už snad učí dneska v mateřských školkách. Máme tady jev, který už jsem tady možná taky jako mnohokrát vykládal. Máme tady jev, na kterém se vždycky studentům demonstruje, jak funguje darwinismus. Tady máme zvířátko, které se jmenuje Biston betularia, je to píděla, je klasicky bílá s takovými černými čárečkami nebo tečkami a normálně lítá v noci a normálně přes den se dává buď na kmeny stromů nebo na kameny, které jsou porostlé lišejníky a dokonale splývá tedy s tímhle podkladem. Když se podíváme sem tady na tu zelenou šipku, tak dobrý pozorovatel uvidí, že tady nám ta pídělka sedí, nebo tedy jak dodávají někteří biologové, je zde přilepena vteřinovým lepidlem, aby ta fotka jako vypadala hezky. My bychom ji nepoznali a někdy ještě za Darwinových časů druhé půlce 19. století začalo se kouřit z komínu továren, začala průmyslová revoluce. Jak známo, bioindikátor čistoty ovzduší je lišejník, protože lišejníky tahají v podstatě všechno, co potřebují k životu ze vzduchu a jsou to první organismy, které jdou pryč, když je nějaké znečištění. Lišejníky v průmyslových oblastech, konkrétně v Porůří v Německu a v jižní Anglii, opravdu ustoupily a najednou příroda změnila pravidla hry. Najednou pozadí těch kmenů je takovéto,
bez lišejníků, je najednou je prudce tmavé a najednou entomologové začínají chytat do té doby nevídanou formu Biston betularia, která vypadá takhle, jak vidíme na tomhle obrázku, je najednou celá hnědá. To do té doby nikdo nelovil. Když bychom se podívali na tuhle fotku, tak tady máme opět zelenou šipku. Takže vlastně na těch dvou obrázcích celkem vidíme čtyři tady tyhle zvířátka. Z nich vždycky to bílé na černém podkladu vidíme dobře, černé na bílém podkladu vidíme dobře, bílé na bílém skoro nevidíme a černé na černém skoro taky nevidíme. Ta darwinistická interpretace toho je taková, že ano, ta můrka může mít, já nevím, kolik desítek či možná stovek vajíček, ona klade, z toho se vylíhnou houseny a z toho se vylíhnou ty imága, ti dospělci, kteří můžou být třeba hodně bílí nebo třeba až hodně, hodně tmaví a podobně. Přírodním selekčním faktorem tady můžou být nějací třeba hmyzožraví ptáci, síkorky si můžeme představit, že přes ten den jako běhají po těch větvičkách a zobou všechno, co uvidí, zobou samozřejmě všechny píděly, které rozpoznají od podkladu, to znamená selektují všechny ty, kteří nejsou optimálně zbarveny. Darwinisté mají v současné době radost, protože jak se začal kontrolovat čistota ovzduší, začaly čističky, tak se do jižní Anglie i do Porůří znovu vrací ta bílá forma Biston betularia, takže je evident, že opravdu ty píděly nějak jako reagují na ten podklad. Opět tady vidíme to, že prostředí ty změny netvoří, ono je vlastně jenom vybírá. Jo? Z těch mnoha a mnoha potomků může být nějaký velmi tmavý, nějaký velmi světlý a záleží na tom, jak ta příroda nastaví tu hru, jestli ten podklad toho kmene bude hodně tmavý nebo hodně světlý, kterým se podaří přežít. Takže příroda funguje jako selekční faktor, v zásadě pasivní. Takže klasický darwinismus, tedy změna a selekce. A teď přichází, řekněme, na konci prvního desetiletí 21. století jakýsi nový přístup, přístup, který si můžeme nazvat epigenetika, kdy se najednou ukazuje, že ono to vůbec není tak jednoduché. Ono se najednou ukazuje, že to, co předávám svým dětem, to je nejenom ta moje DNA, ty moje písmenka, ten můj genom či geny, jak se o tom mluví v novinách, ale že můžu předat i informaci, která nebude zapsaná v té primární sekvenci písmenek DNA. Kde teda bude zapsaná? Bude zapsaná v nějakých změnách, které se ale nedotýkají toho textu DNA a ty změny mě určí o tom, které geny se budou přepisovat, v jaké frekvenci a kdy. Toto je jedna z těch důležitých myšlenek té dnešní přednášky. Jo? Kdybychom to měli rozebrat, tak možná tady tohle stojí, že to bychom tomu těch 5 minut nechali. Intuitivně, když se začal sekvenovat genom člověka, což začalo někdy v roce 1990, tak se předpokládalo, že by bylo fajn, abychom si přečetli nejenom genom člověka, ale i genom třeba bakterií Escherichia coli, genom myši, šimpanze pochopitelně a dalších. A v podstatě intuitivně se předpokládalo, že čím bude složitější organismus, tím těch genů bude mít víc. Je evidentní, že třeba člověk by mohl mít víc genů, než má třeba motýl. A taky, že ty geny budou jiné. Motýl bude mít motýlí geny, člověk bude mít lidské geny. To by tak jako člověk jako řekl, čím složitější organismus, tím víc genů a každý organismus bude mít svoje vlastní geny. Vždyť konec konců ten darwinismus počítá s tím, čemu říkáme mutace, nějaké ty změny v genomu. Bum, teď se ukázalo, že tak absolutně není. Že se najednou ukazuje, že ty všechny organismy v podstatě mají ten genom úplně stejný. Samozřejmě máme těch genů malinko víc, ale drozofila, melanogaster, jsou dneska jako známá čísla. Ta maličká banánová mužka asi 13 700 genů. Milimetrové haďátko Cenorhabditis, jeho tělo se skládá z 959 buněk, ne víc, ne méně, tak má asi 19 000 genů a nějaké drobné. Člověk 21 500, máme asi o 2000 genů víc než to milimetrové haďátko, což teda nezní moc hrdě pro člověka. Arabidopsis thaliana, rostlinka, ze kterou dělají rostlinní genetici, pác 27 000 genů, vináreva 29 000 genů, pšenice nebo rýže 50 000 genů. Takže najednou se ukazuje, že takhle to nefunguje a za druhé se ukazuje, že ty geny jsou v podstatě stejný.
že jsou v podstatě stejný, že například pokud hledám nějaký gen v genomu člověka nebo chci vidět, jak by to mohlo fungovat, tak se podívám do kvasinky Saccharomyces, která má těch genů asi jenom 6 000 a v tom genomu se člověk jako dobře orientuje, protože ono to není tak velký. A pokud tam najdu nějakou zajímavou strukturu, o které vím, že je gen, tak není nic jednoduššího, než se to dát do nějakého softwaru a podívat se, jestli podobnou sekvenci nemám i v tom lidském genomu a jestli jo, tak mám velkou šanci, že to bude taky gen. Najednou se ukázalo, že to je právě termín Louise Wolporta, že ty drozofily to jsou little people with wings, to jsou lidičky s křídly. Najednou se ukázalo, že ta drozofila a člověk, že máme v podstatě stejný geny. No jo, a teď z toho vznikla ta otázka, jak je možný, že drozofila je drozofila, člověk je člověk, když máme ty geny skoro stejné. 2005 se udělal genom šimpanze, a to, já to pamatuju, to bylo nedávno ještě, teď ta vědecká komunita opravdu se zatajeným dechem čekala, až si sjedeme šimpanze, jestli tam najdeme porovnání těch genomů nějaký gen pro lidství. Jestli tam najdeme jako nějaké geny, které my máme a oni ne, nějaké geny, které by mohly být odpovědné za to, že ten jeden druh umí udělat Sixtinskou kapli a Dvořákovu Novosvětskou a ten druhý druh to prostě neumí. A nenašlo se vůbec nic. Než se najednou zjistilo, že ty genomy jsou naprosto stejné, že spíš ten rozdíl je v tom, které geny se přepisují, v jakém poměru, v jakých buňkách, kterých tkání a jak moc. A jak moc. Jo? Šimpanzí mozek je plus minus, ty neurony jsou stejný jako naše. Je tam stejný genom, jenom u nás se tvoří asi 5x víc mRNA v tom mozku. To znamená, ten příměr, který už možná říkal na nějakých přednáškách, je takový, že si můžeme představit, že ten genom šimpanze je jakási klávesnice, genom drozofily, že je v podstatě velmi podobná klávesnice, genom člověka, že je taky jakási klaviatura, a na tu jednu nebo velmi podobné klaviatury můžu zahrát jazz, Mozarta, Beethovena, co chci. A že toto je ten rozdíl. Ne, že bychom měli víc genů, nebo že bychom měli jiné geny. Důležitý je, jak na ně budu hrát. Které geny, v kterých buňkách, kterých tkání, které fázi embryonálního vývoje a jak moc se přepisují. Tohle bude klíč. To nikdo nečekal tady na to. To nikdo nečekal. Se najednou ukázalo, že tak jako častokrát v biologii jsme se absolutně mýlili a že ta pravda je daleko, daleko komplikovanější. Takže to je první věc. Teďka. Epigenetika je najednou věda, která řekne, no ono to je ještě složitější, protože mám tady ještě změny, dosti, jak uvidíme, s děsivými důsledky, které nejsou zapsány v té primární sekvenci textu DNA, ale které právě ovlivňují to, které geny kdy a jak moc se budou přepisovat. Jinými slovy, to jestli jsem diabetik, tak za to může jistě to, že jsem podědil po svých rodičích dispozice k cukrovce, ale najednou se ukazuje, že za to taky může to, co jedla moje maminka. To nikdo nečekal, že takhle to může fungovat. Že změna, kterou se setká moje maminka, bude najednou ovlivňovat mě. A já tady řeknu jeden případ, který tam mám v pozdějších fázích prezentace, který nám tady tohle, co chci říct, možná ilustruje docela dobře už na začátku. Existuje jeden jev, na který se ve své době vrhli biologové, protože to je unikátní, pokud můžu vůbec použít ten pokus, který nám nabídla historie lidstva, a to je holandská hladová zima 1944-45. Děsivé věci. Holandská populace se v podstatě měla v průběhu 20. století dobře, v tom smyslu, že měli všichni co jíst a všichni měli kde bydlet, včetně dob, kdy byla válka, s výjimkou jedné docela zajímavé periody, kdy spojenci udělají 6. června 1944 invazi do Normandie, otevře se za druhá fronta a už budou hnát Němce směrem k Berlínu. A Holanďané někdy na podzim 1944, když už viděli, že osvobození je blízko, tak udělali povstání, aby podpořili spojence. Nepočítali ovšem s tím, že Hitler zkusí úplně poslední protiofenzívu, na kterou ještě má sílu, a udělá protiofenzívu v Ardenách. Známá Ardenská kapsa, kde se opravdu Hitlerovi podařilo nečekaným úderem spojence ještě na pár týdnů či měsíců v průběhu prosince ledna 44-45 zastavit. A Němci to Holanďanům dali
jak by, lidově by se řeklo, teda sežrat se vším všudy, protože jim tady tohle nezapomněli a najednou v Holandsku začíná hladomor, 20 tisíc lidí umírá hlady, jsou zprávy, že se třeba pálili skříně, aby se měli lidi čím ohřát, nebo že se dokonce konzumovali cibulky tulipánů, aby vůbec jako bylo co jíst a podobně. Potom přichází přece jenom teda ta fronta, osvobození a znovu ta populace má co jíst. Takže z biologického úhlu pohledu máme tady docela zajímavou populaci, která je na tom nutričně velmi dobře, pak je na tom poměrně krátké období extrémně špatně a pak zase mnoho let dál až do roku 2013 je na tom nutričně velmi dobře. A ukázaly se zajímavé věci. Za prvé, maminky, které otěhotněly před tady touhle periodou a porodili dítě uvnitř téhle hladové periody, to znamená poslední 3 měsíce těhotenství, prožívali v extrémním hladu, tak měli novorozence, což by nám asi jako nepřišlo nějak jako udivujícího, které měly nízkou porodní váhu, nižší než průměr. To by tak člověk čekal. Pokud poslední trimestr ta maminka nebude mít moc co jíst, tak samozřejmě to dítě bude mít velmi nízkou porodní váhu, což už bychom nečekali, je to, že ty děti si tu nízkou porodní váhu udržely v podstatě po celý život. Že ještě po 40 letech, když tady tihle novorozenci se dočkali svých 40, tak byli v průměru, měli menší tělesnou váhu než zbytek populace. Co si se stalo, což už to děcko prostě nedohnalo za celý život? Co je ještě zajímavější, bylo to, že pokud se jednalo o maminky, které otěhotněly na začátku tady téhle holandské hladové zimy a první trimestr si prožili v tom hladu, tak potom druhý a třetí trimestr si už prožili za dostatku potravin, tak měli děti, to bychom taky čekali, které měly klasickou průměrnou porodní váhu. Jakoby se nic nestalo. Samozřejmě, že jo, ten první trimestr končí tím, že to děťátko, protože to embryo, to je maličký, jo, to by člověk řekl, se nic nemůže stát. Průšvih nastal ve chvíli, kdy těmto dětem, který v prvním trimestru měli teda ten hlad a pak už ne, když jim bylo 40 let, tak se najednou ukázalo, že jsou obéznější než je zbytek populace a ke vší hrůze se ukázal určitý trend, že jejich děti, tedy vnukové, jsou zase obéznější než je zbytek populace. Co si se stalo, což vůbec nebylo opticky vidět, jako by ten organismus si zapamatoval, pozor je hlad a musím ty kalorie rvat z toho okolí prostě, kde to jde. A tím pádem samozřejmě se nastartovala ta obezita. A co si zdá se přineslo do další generace. To bychom nečekali vůbec. Uvidíme tady v průběhu, potom, když už teda o tom mluvím, jeden obrázek u potkanu, z toho běhá naprosto mráz po zádech, máte těhotnou potkaní samici a do ní inikujete buď metoxychlor anebo vinklozolín. To jedno se používá, tuším, jako fungicid a teď se zkoumalo, jestli to teda nějak jako ovlivní nebo neovlivní tu populaci. Řekněme jako sajrajty, jako jed, svinstvo. My to do té potkaní samice inikujeme a v podstatě nás nepřekvapí, že když bude mít ona mláďata, tak její samčí mláďata budou mít málo spermí a budou špatný. To bychom tak, jak si čekali, to známe všichni, že třeba i u nás, u našeho druhu, když těhotná maminka třeba pije alkohol, tato dítě potom má vážný problémy, má fetální alkoholový syndrom a pochopitelně, když ta maminka kouří marihuanu, bere drogy, tak to tom dítě se to samozřejmě nemůže nepodepsat. To bychom čekali. Tady tihle samčí potkani potom se pářili s naprosto zdravými samičkami potkaními. Jejich potomstvo samčího pohlaví mělo málo spermí, které byly špatné. To už jako bychom mohli být trochu nervózní, protože vlastně tady se nikdo s žádnou chemikálií nesetkal, to se setkala teda moje babička a já mám málo spermí a špatných. Když tady tihle vnuci se spářili se zdravými samičkami, měli málo spermí a špatných a když se pravnuci spářili se zdravými samičkami, tak jejich samčí mláďata měli málo spermí a špatných. Co z toho plyne? Chemikálie, se kterou se setkala moje prababička, ovlivní, jaký budu já. To nikdo nečekal tady toto. Jo? Co si se předává, jakýsi vzorec připisování genů z generace na generaci. Já jsem se s žádnou chemikálií nesetkal, moje maminka taky ne, moje babička taky ne a moje prababička se kdysi s čím si setkala a co si se takhle, no tohle jestli funguje u lidí, no tak to jako není moc dobrá zpráva tady toto. Jo? Takže najednou se ukazuje, co to je epigenetika, že to prostředí je daleko silnějším hráčem, než jsme si mysleli, že spoustu změn dokáže vyvolat a
Zdá se, že ty změny, které to prostředí nějak vyvolá, se dokážou aspoň v některých případech nějak ještě přenést do další generace. Boom. Epigenetika. Tak, pojďme dál. Tady už se, abychom viděli nějaké ty obrázky. On tady možná ty obrázky nejsou moc vidět. Já aspoň řeknu, co by bylo vidět, kdyby to bylo vidět. Tady máme pulce, který je kratší, svalnatý a má tady krásně červené bříško. Tady máme pulce, který je delší, štíhlejší a není červený. Toto v podstatě není moc obrázek, který by byl hoden pozornosti. Tady jenom se chce demonstrovat, že opravdu to prostředí může velmi ovlivnit to, jaký já jsem. Pokud začnu chodit do posilovny, tak prostě mi naskáčou boule svalů. Pokud ten pulec se vyvíjí v nějakém rybníčku, ve kterém zároveň fungují larvy vážek, což jsou jejich predátoři, tak ten pulec na to zareaguje tím, že je svalnatější a má to červené výstražné zbarvení a prostě málo naplat jako část HDP musíte dát do zbrojení. Prostě musíte mít silnější svaly a musíte mít nějaké výstražné zbarvení, abyste to přežili. Zatímco pokud tam nejsou ty larvy vážek, tak ten pulec si může žít jako svůj vlastní příběh a rychleji se metamorfuje v žábu a nemusí teda se nějak jako obtěžovat. Zvláštní je, že tady tuhle změnu nedělá pouze přítomnost larev vážek, ale v zásadě jenom chemikálie, které se třeba z té vážky uvolní, kdo ví třeba z jejího povrchu těla, nebo kdo ví čeho, chemikálie, kterým se říká kairomóny, jejich pouhá přítomnost v té vodě prostě způsobí to, že dojde k naprosto jasně viditelné změně těla toho pulce. Tady se díváme na další takový zajímavý příklad. Nemoria arizonaria je nějaký motýlek či můrka ze Spojených států. V České republice mám nachází ale velice podobné příklady. Vidíme tady stejnou housenku na dvou obrázcích. Jedna ta housenka vypadá takto. Nápadně se podobá jehnědám dubu, kterými se právě živí. Ta druhá housenka vypadá takto a když se postaví na ty zadní nožky, tak vypadá jako nějaký kousek uschlé větvičky. Evidentně se v obou případech jedná o ochranné zbarvení. Ty housenky z našeho pohledu vlevo jsou housenky jarní, které se živí mladými lístky dubu a jehnědami kvetoucích dubů. Ty housenky vpravo se živí už těmi, řekněme, dospělými letními, už vyrostlými listy dubů. Každá ta housenka vypadá úplně jinak. Tahle vypadá opravdu, jako by to byla ta jehněda, to znamená, je krásně ochranně zbarvená. A tady tahle housenka stejného druhu vypadá jako ta větvička. Potrava, kterou konzumují, ovlivní to, jak vypadám. Jo? Potrava, kterou konzumují, ovlivní to, jak vypadám, a to vidíme, že tady docela dramaticky, docela masivně. Takže pozor, poněkud se nám nabourává ta naše představa, že vlastně už vím, co se mě narodí. Najednou potrava, kterou jím, způsobí docela razantní změny v takzvaném fenotypu, v tom, jak vlastně já vypadám. Tady se můžeme podívat na obrázek z jiné učebnice. Opět tady vidíme ty dvě housenky. Jenom ta potrava, kterou konzumují odlišně, způsobí, že jo, u člověka, jak by to vypadalo, kdyby jídlo, které jím, ovlivnilo, jak já vypadám. Jo? Tak, tady se podíváme na jeden druh těch korálových ryb. Korálové útesy jsou v podstatě jako tropické deštné pralesy moří. Těmhle rybám říkáme někdy jako plakátové ryby, protože ty korálové útesy jsou opravdu jako velmi druhově bohaté. Je tam jako velký provoz, velký šrumec, to znamená, pokud ta ryba může nějak, nebo chce nějak rozumně fungovat, tak je docela fajn, aby byla nějak barevně výrazná, tedy proto ty plakátové ryby. Na tomhle obrázku vidíme jednoho samečka, který je tak velmi extravagantně modro-černě-bíle, modro-zeleně zbarvený a kolem něho plave suita žlutě zbarvených samiček, které ho jaksi nějak následují a fungují jako spořádaný harem. Do té chvíle, dokud toho samečka něco nesežere, nebo dokud ho zlomyslně pokusně neodlovíme, pak se začnou dít věci. Pokud ten sameček zmizí ze scény, tak jedna z těch samiček, typicky ta nejsilnější, se promění v samečka. Úplně jí zaniknou ovária, narostou jí testes, varlata, tedy, který vytváří samčí pohlavní buňky, změní se barva těla a tady tahle ryba se ujme té samčí role. No to je strašně zvláštní. Já narodím se jako žena a jenom díky tomu, s čím se potkám ve světě,
změní moje pohlaví. A dokonce oni dokážou i zpátky, tam zpátky, tam zpátky, několikrát za život jako podle toho, jo? No toto je zvláštní, jo? Takže to mě znovu nabourá tu představu, že pokud mám v ruce to oplozené vajíčko, no tak jasně vím, jak to pojede. Dokonce u těch rybek je to udělané tak, že když se z toho potěru začne rodit nějaká tady ta rybka, která už by chtěla být dospělá, tak to funguje tak, že ona se teda blíží k nějakému vhodnému místu. Pokud zjistí, že vhodné místo koralového útesu není hájeno žádným samečkem, tak se ona sama stane samečkem. Pokud zjistí, že tam ten sameček je a třeba už má kolem sebe pár samiček, tak se ona sama stane samičkou. Jo? Podle toho, s čím se vlastně v reálu setká, tak se jí utvoří pohlaví, ale potom ještě i v průběhu života, pokud toho samečka třeba odstraníme, tak ta ryba dokáže nějak fungovat. Teďka jeden, moc se omlouvám za tady tenhle teoretický obrázek, možná není potřeba to číst, já to spíš jenom odvykládám. Ono to funguje ku podivu i ve stavbě toho mého těla. Jo? To jsou banální věci, které vlastně všichni víme, ale někdy je stojí za to prostě znovu a znovu promyslet. Jo? Moje tělo se skládá teďka 5x 10 na 14 buněk plus minus autobus. Všechny tady tyhle buňky, kdybych měl studovat jejich historii, jejich dějepis, tak se odvozují od jedné jediné buňky, která se tady objevila někdy v roce 1966, která vznikla splynutím spermie a oocytu mých rodičů, a všechny buňky mého stávajícího těla jsou potomstvem tady téhle buňky. No a to je velmi zajímavé, protože v té první buňce mého těla, v té zygotě, tam třeba nebyly žádné zuby. Jo, to byla prostě buňka. Jo, kde se to tady vzalo, ty zuby? Tam nebyly žádné oči. Jo, tohle všechno tady pozvolna nějak jaksi se objevilo, vzniklo a podobně. A aby to tělo nějakým způsobem fungovalo, tak ty buňky si spolu musí povídat. Kdybychom měli určit největší rozdíl mezi rostlinami a živočichy, tak jsou to mezibuněčné komunikace, buněčné spoje. Jak si buňky povídají mezi sebou? Existují látky, kterým se říká parakrinní faktory, které můžou fungovat tak zajímavě, že já, jedna buňka, začnu tu látku vylučovat, ona změní prostředí mých sousedů, moji sousedí se nějak změní, začnou taky ve svůj čas produkovat svoje chemikálie, které zase budou ovlivňovat jejich sousedy, ale nebo třeba taky mě samotného. A tímhle složitým způsobem vzájemných interakcí vznikají takové věci, jako je třeba ruka člověka nebo tělo člověka, motýlí křídlo a podobně. Tím, že ty buňky si spolu pořád a pořád nějak povídají, že každá ta buňka najednou pochopí, kde je a co se po ní žádá. Všechny ty buňky mají stejnou tu kuchařku, stejný ten návod. Jedny z toho budou dělat inzulín, pokud budou to buňky v mém pankreatu, v beta buňkách Langerhanse. Jiné buňky budou vyrábět třeba svaly, neurony budou dělat zase svoje věci a podobně. Jo? A všechno to je potom z toho té jedné jediné buňky. Kde to všechno je? To je zvláštní strašně. Ty buňky musí přesně vědět, kdy se budou rozmnožovat, kdy se nebudou rozmnožovat, kdy se budou dělit. No kdyby ne, no tak bych byl koule buněk. Ale to já nejsem. Já mám ruce, nohy, jo? Ty buňky ví, prostě kdy budeme růst, kdy nebudeme růst, kdy se zastavíme, počkáme, budeme se dělit a podobně. Takhle to prostě funguje najednou, jo? Takhle to funguje. Takže to je strašně zajímavý, jo? Parakrinní faktory. Tak. No ale tyto molekulární signály nemusí vycházet pouze z toho mého vnitřního prostředí, ale oni můžou přicházet i z vnějšku. Toto je důležitá myšlenka. Toto je důležitá myšlenka, protože i když ono je to ve mně pevně zadrátované, od té první buňky až do toho novorozence, tak tu a tam z toho vnějšku můžou přicházet docela důležité signály. Tak, toto je další takový jako klasický obrázek, ještě o tom píše Julius Komárek, Bonelia viridis, to je červ, docela zajímavý, protože to, co vidíme tady na tom obrázku toho malíře, to je samička. Sameček v podstatě tu samičku parazituje, ten sameček je asi 3 mm velký, ta samička může být přes metr, a v podstatě ta samička si ho schovává jako takového jakéhosi parazita nebo jakéhosi trpěného návštěvníka v jednom záhybu svého těla, a úkolem toho samečka je prostě jenom tvořit pohlavní buňky a nic jiného se po něm jako nežádá na světě. A funguje to tak, že ta samička tady z toho nosu, který vystrkuje z písku či bahna, vylučuje jinak jedovatou látku, která se jmenuje bonelín, ten červ se jmenuje Bonelia viridis. A pokud se narodí mláďátka, tak ty si plavou v moři. Pokud se setkají s látkou bonelínem, tak plavou
směrem, odkud ji zachytili, a stávají se, vniknou do té samičky, stávají se těmi maličkými samečky. Pokud se s touhle chemikálí nesetkají, v jedné chvíli se zahrabou do písku a stávají se samečky. Takže znovu, stejná myšlenka, vliv prostředí může dosti dramaticky rozhodnout o tom, co země vlastně se narodí, co země vlastně bude. Jo? Tak, musíme si definovat asi takových 5 nebo 6 cizích slov. Jedno z nich je, je termín fenotypová plasticita. Fenotyp je to, co člověk vidí. Když vidím toho králíka, tak to, co vidím, to je ta jeho podoba, fenotyp, chceme-li. Jo? Jeho tělo třeba a tak podobně. A je jisté, že z jednoho genotypu, z jednoho toho, z toho genetického zápisu může vzniknout celá řada různých organismů. Vzpomeňme na to, že třeba pole můžeme pohnojit, nemusíme pohnojit, máme tady třeba bonzaje a podobně, takže z toho jednoho genetického zápisu může vzniknout celá řada různých organismů. Kdybych třeba nebyl živen správně, mohl bych být tlustý, mohl bych být hubený, mohl bych cvičit, nemusel bych cvičit. Jo, tady těch marků váhu by tady mohlo být jako poměrně jako hodně. Podle toho, jakým způsobem života bych žil. No a teď se najednou ukazuje, že jsme v průběhu našich biologických bádání minulých asi 2 staletí děsivým způsobem podcenili vliv prostředí. Protože ty příklady, které máme už za sebou, Bonelia viridis nebo ty ostatní, o kterých jsme mluvili, tak vlastně najednou ty korálové ryby třeba podobně, najednou ukazují, že to prostředí je daleko silnějším hráčem. To prostředí vůbec není jenom filtr, který by vybíral ty králíky s nejlepšíma očima a Beston bitularia s nejlepšími křídly a kdo ví co. To prostředí ty změny i tvoří. Jo? To, s čím se ve svém životě setkám, najednou ovlivní to, jaký já budu, a do určité míry i to, jaké budou moje děti. To, s čím se ve svém životě setkám, ovlivní to, jaký budu. Prostředí tedy změny nepouze vybírá, ono je taky vytváří. Toto je velmi důležitá myšlenka. Norma reakce je další z těch termínů, kterým se asi nevyhneme. Já, kdybychom si tady představili teda tu řadu tady těch, moc příjemná představa, těch marků váhu, tak tady může být třeba úzký, středně tlustý, může být takový nebo jiný, podle toho, jak bych třeba posiloval, podle toho, co bych jedl a podobně. Tomu bychom řekli norma reakce. Ale pak taky ještě existuje jev, kterému říkáme polyfénismus. Vysvětlíme na příkladech, což může být to, že já můžu existovat, u člověka to moc nefunguje, ale kdybych byl třeba takový krokodýl, tak můžu existovat, nebo saranča, schistocerka gregária, můžu existovat ve 2 podobách, kdy jedna a druhá jsou dosti odlišné a dokonce badatelé to popisovali jako různé druhy. Tady se můžeme podívat na tu schistocerku gregáriu. Může to být jedno z těch biblických sarančat, kromě Locusta migratoria i tady tenhle druh. A vidíme tady dole na obrázku, ono to moc není vidět z toho dataprojektoru, tady tahle forma je taková jednobarevně zelená, nemá křídla. Tahle forma je dosti barevně ostře zbarvená, tak černo-zeleno-bílé, má křídla. Tahle forma je samotářská a tady tahle forma je hodně pospolitá, společenská, když si představíme ten roj těch sarančí. Jak to funguje? Pokud je potravy všude dost, tak převládá tady tahle forma. Ty sarančata si každý žijí na vlastní pěst, konzumují nějaké ty lístečky k stromu, třeba keřů a podobně. Ovšem v případě, že najednou je potravy málo, tak ty sarančata se dosti přirozeně zhlukují na místa, kde ještě je co žrát, začnou lozit jedno po druhém a najednou se ukazuje, že se nám začínají líhnout tady tyhle. Ta změna z toho vlevo do toho pravo je způsobena pouze tím, nebo nejsilnější impuls je ten, že jak ty sarančata po sobě lezou, tak se dráždí vnější femur zadní nohy, tady tohle. Takže kdybychom měli dost trpělivosti a vzali si štěteček a tady to saranče takhle tím štětečkem 4 hodiny takhle jako švihali nebo nějak ho hladili, tak se nám narodí při příštím svlékání tady tahle forma. To je děsivý tady toto. Jo? Znovu nějaký vliv prostředí způsobí to, že dospělec bude vypadat úplně jinak, tenhle bude lítat, tenhle bude společenský a bude tedy vypadat tak, že byl kdysi popsán jako jiný druh. Jo?
Takže opět prostředí nějak jako mě vstoupí do hry a způsobí, že já budu dosti jiný, než jsem byl. A dokonce tady tahle změna může být dědičná tím, že ta samička, když se vyklade, tak ty vajíčka pokrývá takovou ochrannou pěnou. Chemikálie, které jsou v té pěně, rozhodnou o tom, jestli to, co se narodí, ty malé nymfy, máme proměnu nedokonalou, tak jestli to budou teda ty spíše ty zelená, anebo spíše ty barevná sarančata. Takže znovu prostředí tady má obrovský vliv nejenom na mě, ale ku podivu taky na ty moje mláďata. Jo? Tak a teď se podíváme na takový dosti brutální případ. Teorii si vysvětlíme. Siamskou kočku jsme pravděpodobně viděli všichni a možná známe z nějakého atlasu tady toho himalajského králíka. Tyhle dva druhy mají spolu společné to, že to tmavé zbarvení dělá enzym, který se jmenuje tyrosináza, což jako není jako nic jako tak super, protože to má jako kde kdo. Tyhle dva druhy jsou ale zajímavé tím, že ta tyrosináza je určitým způsobem mutovaná. To znamená, ona vytváří černé zbarvení, ale nefunguje v teple. Jo? Normálně ten enzym vytváří černý enzym melanin a funguje tak, že za normálních fyziologických rozmezí teplot je klíčovým hráčem při tvorbě toho tmavého pigmentu. Tady ty druhy jsou zmutované tak, že pokud tyrosináza má v sobě tady tenhle typ mutace, tak pracuje správně pouze v chladu. Což vidíme, že všechny části toho králíčka, u kterých bychom předpokládali nižší teplotu těla, ty extremities, to znamená ušiska, čumáček a nohy, tak tam tyrosináza bude pracovat správně a on bude opravdu takhle černý a ta siamská kočka na tom bude velmi, velmi podobně. V podstatě si můžeme podívat, jako bychom viděli nějakou tepelnou mapu tady tohoto zvířete. Nevím, proč tady mám anglicky, nevyrobil, jo? Tohle, jo? Takže tady se díváme tedy na tyrosinázu a ano, kdybychom chtěli být hodně zlomyslní a tomu himalajskému králíkovi vyholili část zad, na kterou bychom teda přikládali ledové kostky, tak mu tam opravdu vyroste tmavá srst. Jo? Tyrosináza může najednou pracovat a samozřejmě jistě jen z pokusných důvodů. Jo? Tak a teď se podíváme na toto ještě obrázek, který možná není tak důležitý, který jenom chce říct, že jako v podstatě stejná hra funguje i u rostlin, že pokud se třeba člověk opaluje, no tak nastává úplně stejná environmentální odpověď toho organismu, najednou teda chytím bronz a začnu být teda tmavší ze stejného důvodu, ba dokonce když rozříznu banán, jablko nebo bramboru, tak oni mě po čase zhnědnou, protože se začne fungovat tyrosináza, která mě vyrobí melanin, která způsobuje teda to hnědé zbarvení a způsobují takovou jakousi jako ochrannou vrstvu, aby tam úplně nemohly pronikat bakterie a hyfy některých hub. Takže i ta chemie tedy je podobná. A teďka se podíváme na právě to, čemu se říká polyfenismus a podíváme se na to, jak může teplota ovlivnit pohlaví. Tak našim medikům, když se bavíme tady o tom statusu lidského embrya a podobně, tak se vždycky tak jako žertem říká, že Aristoteles zastával názor, že celý ten starověk, středověk chtěl mít zejména toho mužského dědice z důvodu, které přesahují rámec této přednášky. A Aristoteles zastával názor, že mužský potomek se narodí zejména pokud je velké teplo, takže pokud staří mužové ještě neměli mužského potomka, tak jim velmi doporučoval, aby měli sex v létě za těch horkých dní, že to tedy jako podporuje toho mužského potomka. Než se tomu začneme smát, tak je si uvědomit, že Aristoteles v podstatě měl pravdu, jenom si spletl druh. Jo? U lidí to tak opravdu nefunguje. U lidí to můžeme říct, že to opravdu jako se netrefil, ale podíváme se tady na tady tenhle velmi zajímavý obrázek. Máme tady želvy, krokodýly a dva druhy želv a krokodýly, u kterých to teda není tak, že by záleželo na teplotě ve chvíli, kdy spermie proniká oocyt. To ne, ale to vajíčko jednou vznikne a teď pozor, pouhá teplota rozhodne o tom, jestli z toho bude sameček nebo samička. A toto bude mít obrovské následky. Tady jsou zajímaví ti krokodýly. Tady se díváme na procento samečků. Vidíme, že oba extrémy, teplota kolem těch 31,5 a teplota kolem 35 stupňů, mě bude sekat samičky.
Když to bude tak, řekněme, těch 32 nebo 34, tak to bude tak 50 na 50 a asi 33 stupňů Celsia mě budou svištět jenom samečci. K čemu to může být dobrý tady to? Jaký to může mít výhody a jaký to může mít nevýhody? Tak obrovská výhoda může být ta, že pokud žiju v prostředí, kde záleží na počtu potomstva, tak je docela výhodné mít spoustu samiček a jednoho samečka. Protože ten samiček může oplodnit spousty samiček, takže pokud mě jde o prosté přežití, tak poměr pohlaví 1:1 není úplně optimální a opravdu ti krokodýli občas žijí v prostředí, kde poměr pohlaví 1:10. Jeden sameček a 10 samiček, to znamená, je spousta mláďat a ta populace nějak funguje dál. Takže z tohoto důvodu by to mohlo být velmi výhodné. Mohlo by to být i velmi nevýhodné z toho důvodu, že pokud by ta teplota se někdy posunula jakýmkoliv směrem, tak jsme dojeli. Jo? A existuje jedna hypotéza, kterou nabízím a nevnucuji, to Bůh ví, co se dělo. My dneska v podstatě nevíme přesně, co se stalo před 65 miliony lety, když dopadl meteorit na Jukatánský poloostrov a najednou vymřeli dinosauři. A tak to by tak člověk jako si tak řekl, tak meteorit dopadl, teďka někteří říkají, no tak ono to bylo, jako kdybych nějakým obrovským kladivem udeřil na tu kovadlinu té zemské kůry, teď se začal různě jako vlnit, sopky začaly různě po světě teda jaksi soptit, mraky mohly na několik let slunce zaclonit, možná tady byla moc velká zima, možná tady bylo moc velké horko, dinosauři šli pryč, možná těch meteoritů bylo víc, možná to byla celá sprcha meteoritů a kdo ví, bla, bla, bla. Problém je v tom, že tady touhle hranicí křída terciér sice neprošli dinosauři, kterých bylo spousta druhů a osídlili kdejakou ekologickou niku, tak ti šli všichni od válu a ku podivu spousta druhů, o kterých bychom si řekli, že půjdou pryč v prvním kole, tak se tou hranicí křída terciér prosvištěli v podstatě bez ztráty desítky. Jo? Máme fosilní materiály před tady touhle hranicí, máme fosilní materiály po tady téhle hranici a to se zdá, jako by nic nebylo. Prostě oni jako jdou jako dál. Jo? No a tak jedna z těch hypotéz si hraje právě na to, že pokud, to nikdo neví samozřejmě, by měli třeba dinosauři teplotně určené pohlaví, no tak pak samozřejmě se můžeme bavit. Jo? Pak stačí opravdu jako lehké vykolísnutí té teploty, které bude dostatečně dlouho trvat na tu či onu stranu, no a bude se mě třeba po desetiletí nebo století rodit jenom jedno pohlaví, no a jdu pryč samozřejmě. Jo? Protože najednou jako nemám s kým se pářit. U želv se předpokládá, že to mohlo být způsobený třeba tím, že ty želvy dokážou si v sobě ty spermie podržet poměrně dlouhou dobu, třeba jako i snad i desítky let, tedy ty by se snad tady tímhle by nemuseli být tak odvěděny, taky želvy prošly tady touhle hranicí, jako by se nechumelilo a dinosauři šli pryč. Takže jedna z těch nadhozených hypotéz je, že by svoji roli mohlo zhrát i to teplné znečištění a že by tohle mohl být jeden z těch faktorů, kdo ví, možná úplný faktor, který by ty dinosaury vylikvidoval. Druhá spíš taková jako legrační věc, že než si tady tohle lidi uvědomili, tak ochránci přírody s velkou obětavostí se rozhodli, že budou zachraňovat různé druhy želv, které vždycky se vykladou že do toho písku, teď ty vajíčka se tam nějak jako inkubují, teď na to čekají, na to třeba toulaví psi, kočky, ptáci a podobně. Takže velmi obětavě tady tyhle vajíčka byla zhromažďována, byla inkubována v inkubátoru při stejné teplotě a pak teda spokojení ochránci přírody mohli obrovské množství těch novorozených želviček pustit na svobodu do přírody, aniž by nahlédli, že se jim podařilo sice vyinkubovat poměrně velké množství jedinců, ale všechny jsou samozřejmě úplně stejného pohlaví, protože v tom inkubátoru je ta jedna teplota, která to prostě jako naseká tak nebo tak. Takže se ukazuje, že abychom vůbec mohli jako dělat ochranu přírody nějak rozumně, tak musíme třeba nejenom chránit malý kousek pláže, ale větší kus té pláže, aby tam byly i různé teploty, různé prostředí, aby se nám ty pohlaví aspoň nějakým způsobem namixovala. Tak toto je krásný příklad toho, jak dokonce moje pohlaví, nebo i teplota okolí, rozhodne o tak důležité věci, jako jaký mám pohlaví. Jo? Se najednou ukazuje, že možná ten náš způsob, když to předáváme geneticky a máme ten poměr plus minus 1:1, možná není tak úplně optimální v některých podmínkách, ale na druhé straně je zase tak nezávislý na tom prostředí, že se to možná ukazuje jako výhoda. Takže tohle můžeme přeskočit, protože o tom už jsme tady si povykládali.
Toto je taky další klasika, už nechám jenom ten obrázek. Toto je jeden z Phaedologeton, je jeden z těch méně známých druhů mravenců. Šipka mě ukazuje na dělnici, vpravo mám tu královnu. Geneticky jsou to stejný zvířata samozřejmě. Jediný, v čem je rozdíl, je to, že ta královna je živena výměškem slinných žlaz těch dělnic, kterýmu říkáme tedy mateří kašička, a jenom tady tahle potrava rozhodne o tom, že ta královna vypadá tak, jak vypadá, a ta dělnice vypadá taky tak, jak vypadá. Takže i různé kasty mravenců. Tady se díváme na to, že ty získané vlastnosti se typicky nedědí, nebo aspoň tak jsme si tady předpokládali. Máme tady toho japonského zahradníka, který tady dělá bonsaje. Z těch semínek bychom měli být schopni vypěstovat klasickou normální vysokou borovnici, protože tam bonsaj vlastně funguje jenom tím, že to tak hezky jako zaštipují. A dneska bychom ale řekli, no ono je to tak většinou. Ale přece jenom tu a tam se může stát, že vlastnost, kterou získám za svého života, předám svým dětem. Znalcům a pilníkům a šprtounům vlastně můžeme připomenout, že se nám začíná nakukovat přes lameno Jan Křtitel Lamarck. Že najednou se nám lamarckismus jakoby oknem znovu vrací do biologie. Toto taky není jako nic jako zvláštního. Bych možná měl už rychle začít končit. Máme tady vlevo rybu, která žere normální potravu, vpravo rybu, kterou krmíme nějakými granulemi, tak naprosto jednoznačně ta vlevo má daleko ostřejší a lepší chrup, ta vpravo, protože teda jí dávám jenom ty granulky, tak má ten chrup horší. Říká se, že třeba dneska naše problémy, které máme s rovnátky, můžou odpovídat právě i tomu, že jíme potravu, která de facto jako není moc tvrdá, všechno je vařené, měkké, kašovité a podobně. Toto je obrázek, který už navrhuji, abychom možná trochu přeskočili. Můžeme se podívat jenom úplně vlevo na ty dafnie, to jsou ty známé tedy potvůrky z rybníků, které jsou tak na hranici viditelnosti lidského oka, drobní korýši, perloočky, dafnie. Vidíme v té horní lajně, v té horní řadě, že je to zvířátko, které má hlavu hladkou, a v té dolní řadě je to zvířátko, které má takový jako ostrý hrot, jakoby nějakou velkou helmu, a je to opět způsobeno tím, že v tom dolním rybníku je přítomen predátor, tady těhle dafnií, a ta perločka na to prostě musí zareagovat tím, že se jí vytvoří tady tahle velká přilbice. Samozřejmě není to zadarmo, znovu výdaje, které dáváte energeticky do tvorby tady téhle přilbice, jsou zároveň ty výdaje, které nemůžete dávat do produkce svých vlastních vajíček. U těch dafnií to ještě komplikovaný tím, že oni přes léto se rozmnožují nepohlavně, nepotřebují žádného partnera, jenom prostě sypou ty mláďata. A pokud tedy musí tady tímhle způsobem investovat do sebeobrany, tak pak samozřejmě mají méně vlastních vajíček. Vedle vidíme vířníky ze skupiny Rotifera, je to úplně stejný příběh. Na tom dolním obrázku najednou mu narostly tady ty dva ostny, protože žere jiný druh tady těhle Rotifer. Totéž vidíme u těch chthamalů. Totéž vidíme jeden sloupec dál, opět v té dolní řadě, kde jsou predátoři, tak tady tenhle plš má ústí do té ulity ozubené a tak dále. Takže vždycky přítomnost toho predátora dokáže změnit dosti významně tvar mého těla, a v některých případech tady tohle já dokážu předat i následujícím generacím, a to prosím pěkně i v případě, že ten predátor už tam není přítomen. Jo, což je důležité. Tady se díváme na ty dafnie ještě na fotografii z elektronového mikroskopu. Toto je naše klasika skautská. Až kdokoliv z nás bude tábořit, tak uvidíme tady tohle zvířátko, které nám se v létě v hojné míře potuluje po našich tábořištích, typicky na těch mrkvovitých rostlinách. Je to Araschnia levána, neboli babočka síťkovaná, která je zvláštní tím, že má celkem tři barevné formy. Vlevo dole vidíme tu formu jarní housenky, a ten dospělec má sice stejnou velikost a stejný tvar křídel, ale ta barva je naprosto odlišná. Pak letní, ta je taková ta černá, to je ta naše, co vidíme na těch táborech. Toto je fotka, mimochodem ta velká je z jednoho z našich táborů. A ta forma podzimní, která se velmi vzácně rodí, zase vypadá podobně jako ta forma jarní. Stejná DNA,
A podle toho, jaké je období roku, tak ten motýlek vypadá pokaždé dosti odlišně. Takže bychom na první pohled řekli, že to jsou třeba i jiné druhy. Takže na tu naši úvodní otázku, jestli je vajíčko vypočitatelné, jestli když mám prostě v ruce ten oplozený oocyt a znám všechny postavení všech atomů DNA, mRNA, proteinu, vitamínu, hormonu, jestli vím, co se z toho narodí, tak můžeme říct, no v podstatě vlastně ne, nebo aspoň v mnoha případech ne, protože to, co se ze mě narodí, výrazným způsobem ovlivní to, s čím se setkám při svém vývoji. Jo? Jaké budou poměry v děloze, jaké budou poměry mého dospívání, mého mládí, jo? Jestli tam bude nějaký sameček té ryby nebo nebude sameček ryby, v jaké teplotě se budu kultivovat, jestli v tom mém rybníčku budou predátoři nebo nebudou predátoři. Tohle všechno ovlivní to, jaký já vlastně ve finále budu. Toto je důležitá myšlenka. Prostředí změny nejenom vybírá, to prostředí ty změny také tvoří. Jo? To uvidíme, že v tom filozofickém závěru bude dosti důležitá otázka. Jaké jsou naprosto praktické důsledky? Toto je dosti známá studie, kdy se testoval karbaryl, což je herbicid, to znamená, je to jakási látka, o které bychom mohli doufat, že mě bude hubit plevele. No a teď se samozřejmě zkoumají různý environmentální vliv, jestli to bude mít vliv na přírodu nebo nebude. No tak se to klasicky zkoušelo, jestli by třeba tady tahle látka, která by měla hubit rostliny, jestli třeba může ovlivnit nějakou populaci nějakých žab. Tak se to dělá klasicky tak, že prostě vezmeme nějaký žabí vajíčka, dáme si do laboratoře nějaký akvárium. Tam ty vajíčka necháme teda vykultivovat do těch pulců, ti pulci nám tam budou teda běhat po tom akváriu, nasypeme tam ten herbicid a podíváme se, jestli teda oni chcípnou nebo nechcípnou. A ukázalo se, že ti pulci to snášejí velmi dobře, že to na ně nemá skoro žádný vliv, že přežijí velmi úspěšným způsobem. Když to zkusíme v přírodě samotné, tak se najednou ukáže, že došlo k něčemu, což pokud je mi známo, tak doposud přesně moc nevíme k čemu, ale že pokud ten pulec je v rybníčku, kde má toho svého přirozeného nepřítele, ty larvy vážek, jak jsme viděli, ty larvy vážky nějak na ty pulce teda útočí, ti pulci chytají ty chemikálie, které z těch larev se uvolňují, ty kajromóny, a nějak na to zareagují. A pokud do tohoto prostředí nasypeme ten herbicid, tak on je najednou 46krát letálnější, 46krát víc smrtící než v tom akváriu. Jinými slovy, experiment, který provedeme v laboratoři, nám nemusí říkat vůbec nic o reálném ději v přírodě. Jo? Tohle možná stojí za to si zapamatovat. Citát, věc jehož jméno jsem zapomněl, když děláte pokus na stech myší a bude vám ten pokus trvat 10 let, tak můžete mít určitou představu o tom, co vám dopadne. Pokud děláte pokus na miliardě myší a bude vám to trvat několik desítek milionů let a budete to dělat na téhle planetě, absolutně nevíte, co vám dopadne. To je prostě strašně složitý ten systém. To znamená i ten jeden rybníček, kde do toho přišla jedna další proměna, tlak toho predátora, tak chemikálie nebo kdo ví, na jaké úrovni se tady to stalo, najednou ten herbicid v akváriu, v laboratoři naprosto neškodný, se najednou ukázal, že je dosti děsivě škodlivý. Prostě ta příroda hraje trošku jinak, než jak bychom si rádi představovali v laboratoři. A toto je už dost důležité i filozoficky. Tak, tady se díváme na ty naše slavné potkány, o pokusu už jsme mluvili, tak máme tady nahoře tu samičku, do které jsme dali vinklozolín nebo metoxichlor, musím chytit, máme i tady samečkové, máme tady ten červený kroužek s tou šipečkou, málo spermí a špatných, ti se páří s normální samičkou, samčí potomstvo málo spermí a špatných, páří se s normální samičkou, potomstvo málo spermí a špatných, páří se s normální samičkou, málo spermí a špatných. To znamená, tenhle chudák sameček má spermí málo a jsou špatné kvůli tomu, že jeho maminka, babička, prababička, praprababička se setkala s nějakou chemikálií. Jo? Takhle to jsme vůbec nečekali, že by něco takového mohlo fungovat, že by existovaly nějaké změny, které se takhle dědí z generace na generaci. Tady je ta holandská hladová zima, o kterých jsme mluvili. Toto už možná můžeme z časových důvodů přeskočit. Toto je spíš taková jako evoluční šťouchaneček, když se najednou ukazuje, že pokud mě vzniká něco novýho, tak jako někdy stojí se to o tom přemýšlet, někdy v tramvaji nebo v metru. Ta první změna, ta se narodí v mém mozku. První se změní chování.
Jo? Existuje teďka krásná knížka, která mluví o konvergenci v přírodě, když si ti autoři říkají, no jo, vlastně, teď ono je to vlastně tak, že pokud žijete v tom moři, tak Simon Conway Morris to editoval, tak vlastně nakonec stejně vymyslíte jenom ten doutník s těma ploutvema. Tam jako, tak dobře, rejnok, jako jo, tak jo, dobře, vel, jo, ale jinak to v podstatě nevymyslíte nic jiného, než to torpédo s těma ploutvema. A znovu, tady tenhle nápad se objevoval. Pariby, ryby, pak najednou plazy, kteří už dávno byli na souši, tak znovu je napadlo, že by mohli teda si plavat v mořích, ichthyosaurus. A znovu ploutve a tady tohle. Pak savci, znovu a zase delfín, velryba a podobně. Tučňáci, jo? Pořád se vracíme ke stejnému nápadu. Zřejmě se v té vodě prostě nedá vymyslet nic jiného. Jo? Totéž plazení. Možná je to výhodný, možná úplně ne. Žížaly to teda mají. Pak se k tomu znovu vrací obratlovci, žaby. Najednou amfibia, jsou ti ocasatí, bezocasí a červoři. No a ti červoři, to na první pohled by člověk nepoznal, že to není žížela. Je to dlouhý, ale je to vlastně žába. V Jižní Americe to žije a plazí se to. Plazy, najednou je napadlo, že by teda znovu teda vznikly hadí. Jo? U savců se říká, že to zatím teda moc jako nevzniklo, ale že třeba lasička jako má takový jako trošičku jako náběh, že by to mohl být takový ten osrstěný had. Takže znovu určitý způsob chování vlastně v podstatě vytvoří určitý způsob pohybu a zřejmě se nedá moc vymyslet jako nic jako extra jiného. No, toto je velmi důležitý, protože tady je, to je dneska už takový jako opět ikonický obrázek, jak asi mohly vzniknout velryby. Dneska taky srovnáním DNA víme, že jsme se moc nepletli, že opravdu nejpříbuznější jsou hroši, takže kdybychom chtěli být jako taxonomicky důslední, tak by velryby měly být taková nějaká jako podčlet nějakých teda kopytníků či čeho. A my z nich teda děláme citáci a samostatný řád. A v podstatě jako napřed mě musí napadnout, že bych mohl sbírat tu potravu někde v tom moři a pak teda mě nezbýde, než čekat na mutaci nějakou. Jo? Ale napřed se musí změnit chování. Jo? Není to tak, že kdybych žil, že budu žít na souši a teďka teda budu čekat, jestli mě náhodou nenarostou ploutve a pak si řeknu, tak ploutve, tak co s nima? No tak asi bych mohl zkusit jako to moře. Jo? Ta teorie existuje, ale zatím se zdá, kdo ví, to může být všechno, ale zatím se zdá, že ta první změna musí být změna chování. Změna chování. A teďka se začnu nějak chovat a teďka prostě jenom čekám, až přijde ta změna toho fenotypu. Jo? Obrázky, které jsem vymazal, protože už mi přišlo, aby to nebylo moc dlouhý. Máme tady nějakou skupinu ryb, některý jsou vegetariánský a zuby vypadají takhle, jiné se živí živou potravou a zuby jsou samozřejmě ostřejší a vypadají zase takhle. A pak tam máme jednu rybu, která má zuby, jako by to byla vegetariánská ryba, ale živí se lovem. Předpoklad je ten, že ta změna proběhla v tom chování poměrně nedávno a že ona teďka vlastně jenom jako čeká, až se jí změní ty zuby. Že vlastně jako čeká na ty mutace, aby teda konečně ty zuby mohly dělat to, co by, jako jak by to optimálně tak mohlo být. Takže chování přichází jako strašně zvláštní tady toto. Jo? Tak, no a teďka ty filozofické důsledky, proč tady o tomto vlastně vůbec mluvíme. Když si tady tohle člověk najednou uvědomí, tak zjišťuje, že jaksi vztah člověk a příroda je úplně jiný, než jsme si mysleli. Jo? Protože my normálně žijeme v té představě, žijeme tady dobře v Praze, setkáváme se tady v Kobylisích, máme tady ústřední topení, světlo, celkem jestli venku sněží nebo je mráz, nás moc nemusí zajímat. A občas uděláme nějaký seminář o ochraně přírody a řekneme si, no tak ono, tak jako chráníme ty památky, no tak bychom taky teda mohli chránit jako tu přírodu. Jsme my, pak je nějaká zeď a pak za pražskými předměstími je teda ta příroda, kterou bychom eventuálně mohli případně chránit, pokud bychom třeba chtěli nebo tak. Jo? Ten přístup epigenetiky najednou biologii přiměl k tomu, že si uvědomili, no jo, ale teď ta příroda, teď my jsme její součástí. Teď ta příroda samotná rozhoduje o tom, jak já budu vlastně vůbec vypadat. To nemusí být krokodýl nebo korálová ryba, ryba korálových útesů. Já můžu být úplně klidně ten člověk. Najednou se ukazuje, že vlastně to moje self, ta moje individualita, no ono je to vlastně svým způsobem iluze. Protože jak já budu vypadat, to jsme si říkali na mnoha a mnoha případech, o tom rozhodujete do jisté míry i vy. Moje interakce, které mám s vámi, interakce, které mám se svými kamarády, parazity, predátory, teplota, ve které žijí, příroda, ve které žijí, tohle všechno mě nějak ovlivňuje
daleko víc, než jsme si kdy mysleli. My jsme zasíťováni v tom pletivu těch vztahů a bylo by iluzorní si myslet, že jsem schopen přežít vlastně bez té přírody. Jo? Konec konců i ten vzduch, který teďka v tuhle chvíli dýchám, tak mě nevyrobili ani tak tady ty zelené plíce Prahy či jakého toho parku. To v podstatě všechno jako nafotosyntetizovali nějaký řasy nebo sinice v mořích či oceánech. Jistě, že pravda, tropické deštné pralesy na metr čtvereční toho kyslíku jako nabouchají nejvíc kvůli fotosyntéze, ale těch je na Zemi už tak málo, že to, co teďka dýcháme, tak to samozřejmě udělali všechno teda sinice a řasy v oceánech, kde samozřejmě na metr čtvereční třeba toho kyslíku se nevyrobí tolik, ale těch oceánů je kolem nás tak velké množství, že ve finále teda máme co dýchat. A kdybych měl tady po ruce zapalovač, tak kdybych škrtl zapalovačem a viděli bychom ten ohýnek, no tak za tohle vděčíme teda miliardám a miliardám bakterií, které mě ten kyslík tady udělali. Ani na Marsu, ani na Venuši bychom si nemohli dýmku připálit, protože tam prostě není ten kyslík. Jo, tohle všechno nám udělali tady tyhle organismy, bez kterých my jsme vyřízení, bez kterých nemůžeme fungovat. Jo? Takže život, říká Lynn Margulisová, nekolonizoval planetu bojem, nýbrž spoluprací zasíťováním, by networking, ona říká. Margulisová je strašně zvláštní tím, že ona celý život dělala bakterie, umřela v listopadu 2011, nedostala Nobelovu cenu, protože tam byly nějaké tenze, ale ona by si ji nepochybně zasloužila za endosymbiotickou teorii, za všechno, co udělala. Měla taky průšvih, že byla žena a tak dále. A no opravdu, jo, tak tohle. A Margulisová má několik krásných příkladů, říká, jo, ona taky, že má do toho ten ženský pohled, tak říká, smrt nepřišla na svět až s následkem, jo, čeho, hříchu by řekl teolog, ale až se vznikem eukaryot. Jo? Bakterie je vlastně nesmrtelná. Samozřejmě každou bakterii může přejet autobus, to je jasný, ale ta bakterie vlastně sama o sobě, ona se rozdělí na dvě, jo, a tak zase se dělí jako dál a dál. Tam není smrt. To se pořád jaksi dělí dál a Margulisová říká, že vlastně, když mluvíme o nějakých druzích bakterií, jako je Streptococcus, Escherichia, no, říká, to je vlastně iluzorní, protože vlastně jakákoliv bakterie dokáže jakékoliv jiné bakterii předat kus DNA. Jo, to prostě takhle existuje. Když blesk uhodí do meze, tak tam vznikne spousta zajímavých kousků DNA. Ty bakterie umí si ty nahé kusy DNA si stahovat, třeba z těch mrtvých bakterií, nebo že, co ten blesk zabil. A teď se najednou ukazuje, že ten gen třeba může být k něčemu docela dobrý. Jinými slovy, pro tak primitivní organismy je dobré, aby byly napojeny na internet a aby všechny mluvili jedním genetickým jazykem. Aby když si stahnu z prostředí kus DNA od kohokoliv jiného, abych to uměl přečíst, abych z toho uměl udělat protein. Takže nejenom, že všechny bakterie na světě můžeme chápat jako jeden druh, my je dokonce můžeme chápat jako jeden jediný organismus, jo? Který vlastně tu planetu nějak jaksi obklopuje a který tu planetu třeba vyživuje a podobně. Takže ne kolonizací, ne boje silných proti slabých, ale pomocí kooperace, by networking, spoluprací, podobně. Obrázek, který jsem z toho už výmul, má na to takový jako dosti šílený příklad, říká, že kdybych byl bakterie, tak je to třeba tak, že jsem bakterie a jsem hnědooká, tmavovlasá dívka, která jde do kavárny, kde mě bude obsluhovat servírka se světlými vlasy a zelenýma očima. Pak si jdu zaplavat a jdu k bazénu vedle pole slunečnic. Zaplavu si spolu s modrookými plavci a cestou ještě mě mine hejno holubů. Výjdu z toho bazénu a budu mít zelené oči, světlé vlasy, uletím a budu za sebou trousit teda semínka slunečnic a co ještě, jo? Že tohle všechno, s kým se setkám, tak z něho si můžu vzít nějaký gen. Margulisová říká samozřejmě jako v reálu, ty geny nejsou jako tak jako extravagantní, ale třeba geny pro určité metabolické dráhy, opravdu takhle to funguje. Pokud se setkáme, tak si můžeme vyměnit docela zajímavý kusy DNA. Takže spolupráce a nikoliv boj. Takže vztah mezi mnou a tím druhým není vztahem soutěživým, že bychom museli nutně zabít jeden druhého, abychom přežili, ale spíš spolu pořád a pořád musíme spolupracovat. Pořád a pořád se nejen ukazuje, že kooperace je základ našeho úspěchu. A pokud se setkáme spolu, tak najednou může vzniknout úplně jiný způsob existence. Ta Margulisová je geniální v tom, že pořád říkáme, že evoluce funguje tím, že se něco odštěpuje. Odštěpila se tady ta linie a tam se odštěpila jiná linie. A Margulisová říká, no a co by se to taky třeba někdy spojilo?
jedna buňka kdysi dávno, jedna bakterie sežrala druhou bakterii, nebo jedna bakterie začala parazitovat druhou bakterii, vznikla eukaryotická buňka. Díky tomu jsme tady dneska, jsme potomci eukaryot. Něco kvalitativně nového vzniklo ne odštěpením, ale spojením. Najednou buď ta kořist uvnitř teda toho útočníka nejenom, že přežila, a najednou se vlastně ukázalo, že ono je to vlastně výhodný pro oba. Nebo ta buňka, co začala parazitovat toho hostitele, tak vlastně najednou to dopadlo jako na remízu a najednou se vlastně ukázalo, že pro oba hráče, dřívější nepřátele, by to mohlo být docela zajímavý modus spolupráce. A z toho vznikla eukaryota. V každé mé buňce je průměru asi 10 takzvaných mitochondrií, což jsou původně bakterie. Mitochondrie mě vyrábí energii. Jo? Mitochondrie jsou maličký zvířátka, kdysi dávno bakterie, které dneska v mém těle dělají to, že knedlíky a svíčkovou z oběda dokážou proměnit v energii, kterou já můžu používat na to, že tady chodím, mluvím, běhám a podobně. Takže i člověk je vlastně skládačka mnoha různých vlivů, mnoha různých organismů, mnoha různých genů, které jsme kdo ví kdy a kdo ví jak ve své evoluci získali. Jo? Takže kompetitivní soutěživý model evoluce Darwina a současný kooperativní spolupracující model evoluce. Věci získávají své bytí a přirozenost vzájemnou závislostí a sami o sobě nejsou ničím. Tak tohle, kdyby dneska napsal nějaký biochemik, tak opravdu má pravdu. Ten pokec bílou barvou je to, že opravdu záleží na kontextu, že jakýsi enzym nebo jakýsi protein může být v téhle buňce, v téhle tkání, může dělat tady tuhle práci, to též může dělat v druhé tkání práci úplně jinou. No a teďka ty nejdůležitější obrázky téhle prezentace. Tak zaprvé jsme měli pocit, že už od Darwina dál, že bychom měli vybírat jedince s těmi dobrými geny a že bychom měli eliminovat ty jedince s těmi špatnými geny. Jo? Když Darwin 1859 publikoval o původu druhů, 1871 potom publikuje o původu člověka a okamžitě si jeho bratranec Francis Galton uvědomuje, že vlastně všechno to, co dělají lékaři a to, co probíhá v nemocnicích, jde absolutně proti evoluci. Protože vlastně do nemocnic přijímáme pacienty, které by přírodní výběr normálně eliminoval, my je ke vší hrůze vyléčíme a pustíme je zpátky do toho rozmnožovacího procesu a oni ty svoje nemoci vlastně teďka můžou předat dalším generacím. Takže Darwin říkal, no to je hrozný, musíme udělat něco rychle a musíme to udělat masivně, jinak to genetické zdraví, to půjde spirálou k zemi, to prostě není možný. Takže Galton, jeho bratranec, začne podporovat tu pozitivní eugeniku, aby se ti dobří, inteligentní a bohatí co nejvíc množili. To se mu moc nepovedlo, ta pozitivní eugenika se nikdy moc nedařila. Když nepočítám Lebensborn, tam to bylo děsivý ze druhé světové války, to třeba Menzel to skarikoval v tom filmu Obstoval jsem anglického krále. To opravdu ti Němci to opravdu dělali, že chtěli mít děti z těch vybraných důstojníků SS a teda německých dobrovolnic. Předpokládalo se, že děti, které se narodí z těchto svazků, budou jednou buď vojevůdci nebo ti vysocí úředníci té celosvětové třetí říše, až to Hitler všechno vyhraje. Ten program dosti děsivým způsobem skončil, ty děti byly vychovány v podstatě bez rodičů v jakýchsi školkách a skončili dost děsivě. Ty děti z tohoto programu jsou také oběti války určitým způsobem. Jo? Jinak se pozitivní eugenika nikdy moc jí nedařilo. Co se naopak dobře dařilo, bohužel, byla eugenika negativní, kdy tady byla snaha, no tak dobře, tak musíme ty špatné genomy, musíme to nějak sekat, nějak to řezat. První myšlenka, dejme všechny mentálně nemocné, nebo třeba i ty fyzicky nemocné, dejme je někam za ohradu. Nazvíme to třeba klášter nebo vězení, ať si tam dělají, co chtějí, ale ať se my, ta normální zdravá populace, množíme. Druhý nápad byl, no tak mohli bychom je sterilizovat, což se taky dělo. Ve Spojených státech pak se uvažovalo, že by se to dělalo i třeba s židovskou populací druhé války. A třetí nápad Hitlerův byl, udělejme genocídu. Ani segregace, ani sterilizace, ale prostě udělejme nebe na zemi tím, že ty špatné geny prostě dáme stranou. Úplně je zlikvidujme. Jo? Ideje mají své následky. Pokud si myslíme, že já jsem hotový produkt, že já jsem svoje geny,
tak potom to má svoje následky. Jo? Teodosius Dobžanský, vynikající americký evoluční biolog ukrajinského původu, říká, problémy ve světě nikdy nebyly způsobeny lidmi s těmi inferiorními geny, ale vždycky to dělali lidi, kteří měli ty geny naprosto zdraví a v pořádku, ale kteří ty svoje talenty, hřivny použili k nesprávným cílům. Nikdy žádnou válku nerozpoutal člověk, který by měl nějakou genetickou chorobu, nějaký třeba člověk s trizomí 21, Downik nebo podobně. Takže toto je druhá půlka 19. století, ta darwinistická představa, že vlastně ten jedinec je všechno, selekce, příroda jenom vlastně vybírá ty nejlepší. No a Herbert Spencer z toho udělá sociální darwinismus a řekne ano, tak jestli to dělá ta moudrá příroda venku za oknem, tak to dělejme prosím taky, tak vzniká sociální darwinismus, který bude velmi podporovat rasismus, kolonialismus, kapitalismus volné soutěže. Jo? Protože pokud je nějaká rasa vpředu, rozumějme teda ta bílá, jiná rasa nestíhá, pak je to jasně daný, že slabí musí umřít, silní mají dopředu. To je přece darwinismus. Příroda, krvavá, tesáky a drápy. Silní vyhrávají, slabí prohrávají. Nemá smysl podporovat proletariát, protože my, bohatí, inteligentní, my jsme ti silní a na nich ať se vyřádí přírodní výběr. Jo? Kolonialismus je správná a dobrá věc, vytěžování třetího světa je dobrá věc, oni jsou teda ti nevyvinutí, my jsme ti, co jdeme dopředu. Přece takhle to funguje v té přírodě. Takhle to funguje v té přírodě. Silní vyhrávají, slabí prohrávají. Herbert Spencer. Friedrich Nietzsche. Ano, slabí a nezdařenci, ať zhynou. Toť první příkaz naší lásky k lidem. Tohle to je klasický darwinismus, tady toto. Jo? A my si dneska uvědomujeme, že nejenom, že to tak není, nejenom, že to tak není, že to, jaký já jsem, to nejsou jenom ty moje geny, ale to jsou i ty moje interakce. Moji přátelé, moji bratři a sestry, prostředí, do kterého se rodím, prostředí, které si také vybírám, prostředí školy, skautu, prostředí knížky, které čtu, filmy, na které se dívám, tohle všechno mě nějak funguje, ovlivňuje a biologové sami si najednou uvědomují storytelling matters. To znamená, záleží na tom, jaký příběh o člověku říkáme. Pokud budeme sami sebe považovat za nahé opice nebo za ty killer apes, za ty zabíječské opice, jo, tak potom najednou, když budeme mít o sobě takovýto obrázek, no my jsme vlastně jenom ten vrcholek toho evolučního stromu, jsme ty zabíječské opice, silní vyhrávají, slabí prohrávají, pak najednou určité způsoby jednání se stanou v podstatě akceptovatelné. Pokud si teda řekneme, že tady máme nějaké ty inferiorní a že teda bychom měli fungovat po sociálním darwinismu, měli bychom způsobit jejich genocidu, abychom způsobili nebe na zemi, tak vlastně najednou, když to se stalo tady před těmi 70 lety. Jo? Pokud najednou si uvědomíme, že to, co funguje, je to networking, spolupráce, kooperace, že najednou potřebujeme jeden druhého, že jsme v jakési síti vztahu a ku podivu v síti vztahu, kde najednou ty naše termíny, jako je parazit nebo predátor, přestávají mít význam, protože ta dobrá populace potřebuje trochu i ty své parazity, trochu i ty své predátory, které de facto fungují pro její prospěch. Najednou se nám tady tyhle hranice stírají, najednou si uvědomujeme, že já patřím do toho prostředí, jsem-li ten krokodýl, želva, člověk, jako klíč do zámku. Že jsem, jaký jsem, jenom kvůli prostředí, které vytvářím a které mě obklopuje. Jo? Pokud tedy si o sobě řekneme, že to tady ten Abraham Michel říká, že ono celkem je šumák, jestli budeme mít názor na vznik hvězd a galaxií, hvězdokup takový nebo jiný, ono ty hvězdy to jako moc jako neovlivní. Ale jaký názor budu mít na člověka, sám na sebe, tak to teda mě ovlivní jako dost jako fest. Jestli si o sobě řeknu, že jsem v podstatě ten evoluční výhonek, opice, která zabíjí, opice, která je nahá, opice, u které nějaká nevěra nebo podobně vlastně nehraje žádnou roli, tak se tak opravdu takovými staneme. Jo? Stáváme se tím, jak si sami sebe představujeme. Stáváme se tím, co si o sobě myslíme. Jo? Proto je ten obrovský etické napětí a ten spor současnosti je, kdo to je dneska člověk. Proto teologové říkají, že ano, člověk by měl s pokorou přijmout svoji velikost. Začít se brát aspoň tak vážně, jak Bůh bere člověka, třeba by nám řekl teolog. Jo? Takže stáváme se tím, jsme těmi, jak sami o sobě smýšlíme.
Ten kompetitivní darwinistický příběh evoluce dává vzniknout těm příběhům, jako byl sociální darwinismus, což není jenom nezávazná filozofie, ale to opravdu za sebou zanechalo ty mrtvé. Opravdu jako i ten Auschwitz byl v podstatě jako ta roznětka, ten zapálený doutnák, to byla tady právě ta představa, že uděláme nebe na zemi tím, že ty špatné geny prostě dáme stranou. Jo? V současné době evoluční psychologie, válka spermí a podobně. A naše příběhy nám říkají tedy to, jací jsme. A pokud věda bude považovat za normální, že sobectví je normální, adaptivní, tak se takovými opravdu staneme. A poslední dva obrázky, toto je myšlenka Wendela Berryho, který říká, no samotný ten slovní základ toho slova zdraví, health, má co dočinění s tím anglickým heal, uzdravovat, nebo dokonce celek, whole, anebo dokonce svatý, holy. A říká, ano, byla by iluze si myslet, že člověk třeba v nemocnici, že můžu být zdravý, opravdu, že můžu být heal, tedy whole, tedy holy, tedy, že můžu mít health, uprostřed rozplákané rodiny, uprostřed rozbitého města, uprostřed zničené přírody. Jo? To prostě není možné. Buď budeme zdraví všichni, anebo nikdo. Jo? Takže zdraví není jenom moje nějaká osobní vlastnost, ale je to zdraví mého těla, ale taky třeba mých vztahů, mé rodiny a zdraví přírody, ve které žijí. Bylo by iluzí si myslet, že můžu být tedy zdravý jen já sám. Takže závěr. I když jsme v současnosti se oddělili od přírody, tak jsme intimně spojeni se zbytkem biologického světa a současná biologie nám ukazuje, že jsme s tím zbytkem biologického světa spojeni daleko intimněji, než jsme si mysleli, že ten svět nás opravdu nějak ovlivňuje, že on opravdu se na nás nějak podepisuje, nejenom tím, co jíme a tím, co dýcháme. A pokud bychom měli se zeptat, proč chránit přírodu, tak se typicky říkají takové tři argumenty. Takový ten první argument je ten argument utilitaristický, který říká, no jasně, chraňme přírodu, protože nám třeba vyrábí kyslík, ty tropické deštné pralesy, nebo protože nám třeba tam máme nějaké ještě neznámé stromy, z jejich škůry uděláme nějaký lék na rakovinu. To je teoreticky možný. Jo? Takže chraňme přírodu, protože nám může posloužit, dává nám třeba jídlo, stavební dřevo nebo podobně. Nebo chceme-li, můžeme chránit přírodu z důvodu estetických, protože když se vyjdu v neděli odpoledne na procházce lesem, tak ono je to vlastně takový jako pěkný a duch si odpočine, zelená barva uklidňuje, krásné západy slunce, rekreační forma přírody a člověk je to potom tak jako hezky naladěný. Nebo můžeme chránit přírodu třeba chceme-li z důvodu náboženských. Tady by nám teologové jako velmi, velmi přispěli. Moderní jeden francouzský teolog Fabrice Adjadj říká, moc pěkně říká, zemi potřebujeme ze dvou důvodů. Za prvé, že nám dává jídlo, a za druhé, abychom skrze ní kontemplovali Boha. Abychom skrze její krásu kontemplovali. Jsou dva důvody, proč potřebujeme zemi. Aby ta země pro nás byla cestou k nebi. Náboženské důvody. No a biologové současnosti k tomu dosypávají čtvrtý důvod, možná dosti zásadní, a to je ten, že máme chránit přírodu z velmi prostého důvodu. Jsme její součástí. My jsme příroda. Není to tak, že za Prahou je nějaká zeď a pak teda je ten les, který případně máme chránit. My jsme její součástí. Jo? Celá ta přednáška vlastně se znovu a znovu dotýkala toho, že nás ty přírodní vlivy můžou ovlivňovat moje pohlaví, barvu a kdo ví co, daleko víc, než my si kdy mysleli. Takže důvod, proč chránit přírodu, není, nebo nemusí být ani tak utilitaristický, ani tak estetický, a možná ani tak náboženský, jako spíš to, že se jedná o naše bytí, o naše přežití. Tedy měli bychom chránit přírodu, neboť jsme její částí. Děkuji za pozornost. Jsem úspěšně, mám jenom 5 minut na otázky. Tak. Už se to tam hne. Tak no, pojďme. No.
Děkuji. Já bych měl dva dotazy, jestli se teda můžu dovolit takový luxus. První by směřoval na mikroRNA, které jsou v poslední době takový jakože hodně populární a mají spoustu katalytických funkcí v buňce a spuští ty genové kaskády. Ale oni jsou zároveň docela krátký, takže ta kombinatorická variabilita je tam nízká a jsou docela stabilní i mimo prostředí buňky. Tak mě zajímalo, jestli nemůžou hrát roli právě v tom ovlivňování toho organismu skrz prostředí. A druhá otázka, jestli, ta je taková už jako trošku zabrousíme do toho náboženství, jestli celibát, který v podstatě nemá z toho darwinistického úhlu pohledu žádný smysl, je to prostě fail, prostě přicházím, tak jestli tady v tomhletom ohledu není jako zajímavější, protože člověk dostává možnost ovlivňovat genotyp těch budoucích generací tak nějak jako za roh, takovým jako zajímavějším způsobem. No, co k tomu říct? Pokud můžu soudit, tak já bych moc nechtěl jako zabrousit do těch mikroRNA, protože mám dojem, že to může většině sálu připadat jako dost jako nuda. Jo? Tam bychom potřebovali jako zabrousit trošku do molekulární genetiky. V současnosti se ukazuje, že ty epigenetické změny nemusí nutně být ani tak spojeny jako s mikroRNA, jako spíš s tím, že se klasikou jsou teda metylace CPGček, kdy máme tam jakési písmenko, které se jmenuje C, cytozín, a když na to písmenko navěsíme skupinu CH3, tak ono to má malinko jiné vlastnosti a když bych si měl představit geny jako nějakou silnici, kterou projede tyrák RNA polymerázy a udělá mě jakýsi recept na bílkovinu, tak jako by ten tyrák najednou neměl kde přistát. Najednou jako by ten tyrák tu silnici neviděl, takže tímhle způsobem ten gen se třeba nepřepisuje. Nebo druhá věc je takzvaná acetylace teda histonu, že se ukazuje, že konkrétně teda v tom histonovém oktameru tuším, že H3, že dochází k acetylaci lizinu a tím zase se způsobí to, že třeba ta DNA se rozvine nebo se nerozvine. Ale že by tam vyloženě mikroRNA hrála nějakou roli v epigenetice, tak to teda netuším. AD2, to je zajímavější. Ten náš druh je nějaký jiný. Ten náš druh je nějaký jiný. Jako, bylo by dost jako filozoficky nešikovné, abychom to, co jsme si řekli o krokodýlech, abychom jaksi jen tak jako nasadili na člověka. Jo? Faktem je to, že třeba židovství zastává názor, to je jako velmi sympatický, že člověk má prostě využívat své charismata. Já jsem tady od Pána Boha něco dostal, a mám tady tohle nějak jaksi rozvíjet, využívat a podobně, protože to vlastně jako nezná celibát. Jo? Protože pokud v sobě člověk má nějakou touhu založit rodinu, mít děti, bla, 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 tak prostě není důvod, aby do toho nešel. Jo? Všem pozor, pak přichází křesťanství a řekne, no tak někteří, jo, protože se k tomu narodili, někteří, protože tak jim učinili lidé a někteří, protože se toho sami vzdali pro Boží království. Takže tady můžeme fungovat jako jinak a jistě, že tady jako asi bys měl jako velkou pravdu v tom, že ten řeholník nebo ten kněz možná nejenom to, že může ovlivňovat, to může ovlivňovat kdekdo, ale to je fakt jako ta mystika začíná, když člověk jako jde do těch kontemplativních klášterů. Jo, kdy prostě to je nepochopitelný, pokud se na to člověk nedívá skrze ty brýle víry a ani tak to není moc pochopitelný. Jo? Když to jsou prostě mniši, kteří jsou za stěnou, za hradbou toho kláštera, mohli by to být výborní faráři ve farnostech, je tak strašně málo kněží. Mohli by pracovat v nemocnicích, ve třetím světě, máme tady AIDS, máme tady nemoci, kdo ví co, takhle by mohli přiložit ruku k dílu. Oni se jenom modlí. Jo? Mohli by teda být, když už tak by mohli být teda otcové matky rodin, početných, katolických, jo, křesťanských, jo? My mohli by přece takhle ještě ty geny své. A oni jsou tam za tou hradbou toho kláštera. Ono to není fakt jako ani tak útěk ze světa, on je to spíš jakoby po odstoupení od světa. Jo? Protože když mám přilepený nos na sklo, tak moc jako nevidím. Tak udělám ten krok jako takhle a teď se tohle poodstoupím. A oni se vlastně jenom modlí. No a teďka už jako ať si to každý sám přebere. Jestli to k něčemu je nebo není, tohle člověk fakt pochopí jenom vírou. Já jsem půl roku tam byl u těch trapistů v tom Sefon, tak to je opravdu sázka na všechno. To je sázka na všechno. Tam ten celibát najednou má smysl, že člověk prostě položí ty kufry a sviští.
Jo, tam najednou jako to má smysl, ale... Well, ponechme tři tečky. Tak. No dobrý, ne? No. Konkrétně v situaci, kdy to, co člověk dělá, ho tak zásadním způsobem ovlivňuje, si říkám ty třeba hry, zejména to, jak dneska v tom virtuálním světě se ty děti pohybujou, to může mít teda, zejména v dalších generacích, poměrně významný dopad na to, co se bude dít, protože v tom virtuálním světě si vlastně ty děti dovolují neskonale ještě víc než v tom reálním. No tak to určitě a určitě taky tohle se nějak prostě podepíše, kdo ví jak. Já jsem teďka četla, to už je strašně dávno, jo, nějakou práci, ale které teda velmi pěkně věřím, v dosti dobrým časopise, jmenovalo se to Rány, které čas nezhojí a byl to dělal nějaký kluk, nějaký molekulární genetik a tam prostě psal, že pracoval tam nebo zkoumal děti, které byly v mládí zneužívány nějakými těmi prostě strýčky nebo kdo ví kým a říkal, že to se prostě podepíše na to mozku, jo, takže prostě to tam zůstane celý život. Jo, a tu epigenetiku, teda mimochodem, to už dneska umíme potkat, jako když se podíváme na neurony potkanů, když se podíváme na jejich mozek a podíváme se třeba na určitý úsek DNA, tak z toho už jsme dneska schopni zjistit, jestli ta maminka se o něho starala nebo ne. Jestli on měl jako takový to ňufání a takový to teplo té maminky, anebo jestli jsme vychovávali takhle. To prostě poznáme ze struktury mozku a DNA. Takže to by teda bylo, aby pokud několik hodin denně teda trávím u obrazovky, to by bylo, aby se to na mě nepodepsalo. Jasný, že jo. Tak. Já se omlouvám možná za další nudnou otázku, ale americký biolog a psychoterapeut Ernest Rosin navrhl vlastně pomocí měření exprese genů, že by šlo vlastně měřit psychoterapeutickou nějakou změnu v té terapii. Co si o tom myslíš? No, že to určitě funguje. Díky. Vím o tobě. Prosím ještě, jestli bude nějaká ruka nahoře, já bych se přimlouval za to, aby nebyla, ale to je taková manipulace lehká. Jinak profa bude poslední otázka. Děkuju. Pro mě bylo velmi zajímavý ty biologické fakta, ale trochu bych polemizoval s tou filozofickou interpretací. Mně se zdá teda, že když doplníme ten darwinistický náhled, že člověk jsou jeho geny tím, že teda nejenom geny, ale i také to jeho prostředí, ve kterém žije, tak že teda jsme si moc nepomohli, že pořád jsme na té rovině dost jako drsného materialismu, který mi přijde filozoficky dosti jako nepřijatelný, nemluvě teda o náboženském hledisku, tak říkajíc. A čili zdá se mi, že jako samozřejmě jasné, že naše okolí nás zásadně ovlivňuje a asi mnohem zásadněji, než jsme si mysleli, ale otázka je, jestli to, jak se vytváří naše identitu, jo? Jestli ta naše identita jako to, co jsme a nejenom to, jací jsme, jestli to není ještě něco jako hlubšího a jiného. A já si teda myslím, že ano a že to, co jsme, jo, to se nedá ani vytvořit nějakým jako příběhem nebo storytelling. Že jo? Pokud si myslíme, že lidé jsou nahé opice, tak ten průšvih není v tom, že se těmi nahými opicemi potom staneme, ale že se k těm lidem jako k nahým opicím chováme, ačkoliv oni nejsou nahé opice. Jo? To myslím, že jako je důležitá věc. Opatrně, jo. Tady si myslím, že musíme dosti ostře odříznout dvě stránky tady té věci. Jo? Jedna věc je ta, když mluvíme o přírodních vědách, o DNA a o, já nevím, o mutacích a podobně. A druhá věc je, když mluvíme o filozofii a teologii. Jo? Když mluvíme o člověku z pozice DNA a podobně, tak smyslem tady téhle přednášky bylo říct, že to prostředí opravdu může silným způsobem formovat organismy, samozřejmě včetně člověka, neboť člověk je živočišný organismus, teda jak se patří. Jo? Málo na plat, jako patříme do těch primátů. Tohle se na nás podepisuje. Jo? Krom toho, vystá otázka s celibátem, člověk opravdu není jeden druh z mnoha. U nás se prostě stala věc, které my moc nerozumíme.
My jsme najednou začali sami sebe reflektovat. Člověk je meaning seeking animal, málo naplat. Ptáme se po smyslu věcí, tvoříme umění, děláme vědu pro vědu, máme náboženské projevy, používáme bohatý jazyk, jsme si vědomí sami sebe, máme etiku, bla, bla, bla. Jo? A teďka se dostáváme na jakousi jako jinou rovinu a teďka může teda přijít filozofie a dobře, jsme-li věřící, tak teologie. A i ta teologie mě ale říká, co člověk je. A já už to nechci moc jako natáhovat, protože zřejmě jsou, jako takhle už jsme přetáhli, ale aspoň ještě tady toto. Existuje na to jeden krásný esej od Hanse Jonase, německého filozofa, který říká, pro mě ta druhá nejdůležitější věta v Bible, vedle té Bibli na počátku stvořil Bůh nebe a zemi, pro mě ta nejdůležitější věta v Bibli, on je Žid, říká, že člověk je stvořený k obrazu Božímu. Říká, tady člověk dostává zadání. Jo? Já tady mám Boha, já mám být jeho obraz, mým úkolem je teďka, abych svištěl dopředu. Jo? A Jonas říká, ano, souvisí to s Levitikus 19.2, buďte svatí, neboť já, Hospodin, váš Bůh, jsem svatý. Já jsem byl tady postavený na cestu, mám tady jasný úkol, jasné zadání a teďka mám jít vpřed. Jo? Tady jako člověk jasně dostává teda úkol, co má tady na téhle zemi dělat, být obrazem Božím. Jo? A říká k tomu velmi hezky, že ta biologie konce 19. ale potom celé 20. století, Daniel Dennett a Richard Dawkins a tady tihle, jo, to opravdu storytelling matters, jo, říkají, no vlastně tak Boha dejme do závorky, zhoďme ho ze stolu, jo, a teďka vlastně člověk zůstává viset v jakémsi strašlivém vzduchoprázdnu. Já najednou už nikam nemám jít. Já najednou nemám být žádným obrazem a Jonas říká, člověk, no to je imageless image of man. Já jsem bezobrazný obraz vlastně sebe samého. Já se můžu akorát podívat do zrcadla a říct si, no tak to jsem teda já. A jediné, co mě zbyde, když se nemůžu odvozovat z hora, protože žádné nahoře neexistuje, tam žádný Bůh, není nic takového, tak to jediné, co mě zbude, je podívat se dolů na ty geny, teda, za kterých jsem vznikl. A z toho vzniká opravdu to, Desmond Morris říká, ano, ta jeho slavná knížka je Nahá opice. Jo? Ale to, jako biolog řekne, to je kravina. Člověk přece není nahá opice, stejně tak, jako opice není osrstěný člověk. Opice je opice, člověk je člověk. Jo? Ale mně najednou nezbývá nic jiného, než abych odvozoval to, jaký jsem, z těch genů, které tahám od svých rodičů a třeba až od těch terapsidních plazů. A teďka najednou ale, jako bych se vznášel v nějakém strašlivém vzduchoprázdnu, nejistý, kam mám jít a kdo vlastně jsem. Důsledkem tady tohoto způsobu je to, že se vlastně řekne svědomí, zůstaňte klidní, to se ve mně pere jenom super ego a it. O nic jiného nejde. Jo? Láska, sexuální imprinting, to vůbec jako neřešme. Věrnost manželce, šimpanzi to taky nedělají. Jo? Takže najednou, jo, ale to jsou jako ta evoluční psychologie opravdu v tomhle jako udělala dost jako paseku v tom smyslu, že řekla, no podívejte se, jo, tak když ten člověk, jo, muž je větší než žena, blabla, bla, jsme o tom možná mluvili tady před těmi dvěma lety, když máte ty zvířata, kdy sameček rovná se samička, tak to bude věrnost na tu jednu sezónu, anebo třeba na celý život, třeba husy, albatrosy, čápy mají na jednu sezónu a podobně, kde uvidíte sameček nerovná se samička, tam bude nějaká haremová struktura, jelení, pávy, rypouši, sloní, kohoutí a slepice, co vás napadne? Jak je sameček jiný než samička? Tam člověk může vsadit teda stipendium, že to bude harem, že to bude nějaká polygámie. Jo? No, aha, člověk je muž je asi o 20% větší a těžší než žena. Aha, takže tam je nějaký pohlavní dimorfismus, to znamená, pro ten náš druh je přirozená taková buď sekvenční monogámie, anebo teda mírná forma polygámie. Pokud jsem si do téhle chvíle mohl vyčítat, že jsem třeba byl své manželce nevěrný, teď si můžu zhluboko odechnout, vlastně já jiný být nemůžu. Můžu pokrčit rameny, jo? Evoluce mě takhle vytvořila a já se nemám ke komu vztahovat, píše Jonas. Jo, já vlastně, takže to storytelling opravdu matters, jo? Pokud já sám sebe najednou klasifikuji jako tu nahou opici, jako jakýsi produkt evolučního dění a nic než to, tak pak vlastně najednou není důvod, proč bych se měl starat o nemocný, proč bych neměl dělat negativní eugeniku, proč bychom vlastně měli být jako na sebe hodní a podobně. Když Dawkins napsal ten Selfish Gene, tak on říká, podívejte, to je metafora, kus DNA prostě nemůže být ani altruistický, ani sobecký. A o dvě stránky dál říká, neříká nám ta DNA něco, nedává nám nějakou nápovědu, jaký bychom teda vlastně měli být.
Jo? A teď se ptají, že Červená královna Matrydli se ptá, a když jste někde v dalekém městě, měli byste dávat číšníkovi spropitné? Není důvod. Proč byste měli? Jo? Proč bych měl dávat peníze bezdomovcům? To je decision, jejich způsob života. To je, myslím, se tomu jak rozhodli. Jo? Proč bych měl být vlastně hodný na ostatní lidi? Jo? A snaží se vysvětlit altruismy z toho důvodu, že to je vlastně spíš reciproční altruismus, nebo když darují tu krev, tak se snažím všem říct, že darují krev, že jsem vlastně hodný člověk a podobně. Jo? A toto teda dost jako děsivým způsobem, s prominutím, devastovalo sebechápání člověka, který se nám dostává do environmentální etiky, do lékařské etiky, kdy člověk najednou jenom ten zhluk těch buněk a nic než to. A proč bychom vlastně neměli dělat, já nevím, potraty, eutanázie, ty vlastně o nic nejde. Jo? Najednou ta důstojnost člověka jde úplně, úplně pryč, člověk nemá žádný cíl, já tady visím v tom vzduchoprázdnu a vlastně najednou nevím, co sám se sebou. Jo? A lidi, jako byl Jacques Monod, tak oblíbený, náhoda a nutnost, tak říká najednou, ano, my jsme jako ti, jsem to možná tady vykládal někdy, jsme jako ti kosmičtí bezdomovci. My jsme se prostě najednou, jsem ten kus hmoty, který najednou otevřel oči, podíval se kolem sebe a nic. Tady není ani smysl, ani Bůh. Jo? Já teď najednou všechny moje úzkosti, moje lásky, to jsou biochemické reakce v mém mozku a z toho zbyde hromádka prachu. Jo? Vesmír je hluchý k naší hudbě, říká Monod. My jsme tady jako ti cigáni, kteří se potulujeme po periferii vesmíru, kde nikoho nezajímá, jestli jsem dobrý nebo špatný. Jo, a to jsou důsledky tady toho evolučního chápání člověka. A ten Fred Hoyle se ptá svých studentů, britský astrofyzik vynikající, se ptá, uděláme jednou počítač, který dokáže myslet? Odpovídá si, samozřejmě, že uděláme počítač, který dokáže myslet, to jsme přece my. Pokud to ve mně udělala evoluce za 4,5 miliardy, no tak to by bylo, abychom to teďka teda neudělali z těch šroubečků a matiček. Jo? Takže to si myslím, že to storytelling opravdu jako je důležitý. Že ten obraz, jaký já sám o sobě mám, tak ovlivní to, jaký já sám potom budu. Jak já sám mám třeba úctu k sobě samého. Jak mám úctu k druhému člověku. Jak vnímám svoje místo na zemi. Proč bych vlastně měl být dobrý. Kdo vlastně jsem. Já to si myslím teda, že jako, asi jako jo teda. Promění v tu opici. Právě ten důležitý je, že mě to nepromění, že já zůstávám člověkem, který je něco víc než ta opice. A proto je to průšvih. Jinak by to průšvih nebyl. Druhá věc je, že to nezachrání poukaz na prostředí. Ale když se poukázal na pána Boha nebo případně na člověk, Jo. Už to řízněme, jenom jeho, možná by stalo za to meteorologii opravdu jako tu biologii nechat biologii a filozofii nechat filozofii, ale už to řízněme, to prostě není zajímavý. Well. Nespovávaj se.